Ahoj, vítám vás u nového podcastu, u nového rozkecána, klasické vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, Čau, ahoj. Doku. no a dneska budeme mít spoustu témat, který vám Vilko teďka představí. Takže budeme rozoberat názor, že Bruno Fernandes má na tým rovnaký vplyv, jako mal kedysi v United Cristiano Ronaldo, taktiež budeme rozoberat Zlatana, Iska, nomináciu na hráča roka podle FIFA, Lempsa, Šálke a jejich problémy, Gatuza, scénar, ako by mohlo vyzerať Euro 2021, ďalej Moratu, Chimeneza, za uh, taktiež to, že vlastne bývalý hráč Lestru je v MMA, Lestru, nie je v MMA, ale robí MMA, no a taktiež potom máme aj Inter Miláno, ktorý je na pokraji vypadnutia z pohárovej Európy a vlastne tento klub budeme aj zajtra streamovať, takže prejdime na prvú tému, ale ešte predtým, keď pre, <laughs> tou prvou tému, tak stále hľadáme ľudí do našich podcastov, respektive streamov, Atletico Madrid, Tottenham, Arsenal, jedno voľné miesto aj v podcaste na Real Madrid, ak by ste chceli, takže kľudne mi môžete písať na Instagram. Inter Milano je stále voľné na podcasty, takže k mi môžete písať na Instagram FN. Ak máte 17-18 rokov, je to dostačujúce a samozrejme nejaké znalosti o tom klube, ktoré budú Aspoň nadpriemerné. Takže asi tolko na úvod. A Luky, můžeš i z Bruna Fernandéša. OK. Bruno Fernandéš má na tým stejný vliv, jako měl United Cristiano Ronaldo. Během úvodních pěta. 30 zápasů byl Bruno Fernandes u 34 gólů. Buď to je sám střelil, nebo na ně nahrál. Má velký vliv na hru Manchester United. Podle Ole Gunnara Soušera dokonce až tak velký, jako měl v divadle snu Cristiano Ronaldo. Hvězdný hráč strávil u United 6 let, přišel jako 18-letý, slavil tři mistrovské tituly v řadě, vyhrál ligu mistrů a získal první zlatý míč. I Bruno Fernandes přišel do Manchester United ze Sportingu Lisabon, jemu ovšem oproti Ronaldovi v úvozovkách už 26 let. Teďka přímá řeč. Brunova přítomnost je stejně důležitá, jako tomu bylo u Kristiana Ronalda. Jeho dopad a vliv na spoluhráče je naprosto srovnatelný. Stačí, když se podíváte na výsledky, které dosahujeme od doby, co přišel. Má spoustu energie, je to lídr, je to týmový hráč. Pro nás je to do budoucna naprosto klíčový fotbalista, abychom se posouvali dopředu. Teďka o víkendu, by the way, Bruno má 1 plus 1, jo? Goal plus asistence? Jo. Dával kávaný mu nahrávku, plus dával aj goal. Jo. No, yes, kodom jeho yes, staty yes, v této takže... sezóně jsou 14 zápasov, 10 gólov, 5 asistencí. V rámci, v rámci S... všetkých soutěží. Čiže vlastně asi That jediný hráč, který mu v tomto ohľade může konkurovat, je Kevin, který dal tých gólov méně, ale tých asistencí má, myslím, 9 alebo 10, ak se nemýlím. 9 má v lize, nevím kolik má celkové. Jo, čiže já ja to, ja to schválně můžeme aj pozrieť, ale asi momentálně nenajdeme lepší, lepších dvoch ofenzívnych záložníků, jako je Kevin a Bruno. Samozřejmě Bruno vyčítají, že dává, že z těch 10 gólů dal možno 4 z penál, jo, ale aj hmm. tak, kámo Bruno má v Premier League 5? Bruno, Kevin, celkovo má 9. Má celkovo, 9, má 9, 9 čiže v, pre, v Premier League Aha, má 8 zápasov, okay. 1 plus 5, FLKP má okay. dva zápasy a nič a v Champions League má dva zápasy a čtyři asisty čiže celkovo to je 10, 12 14 zápasov, 9 asistov jeden gól. čiže gólovo na Bruna jakože sa nechytá, ale v asistoch je skoro dvakrát lepší uh -huh, uh -huh. je to tak jinak má podle tebe stejný vliv jako Ronaldo já ja si myslím, že určitě ale zase rozdíl, rozdíl, je v tom, že Ronaldo byl fakt jako mladší, no. Ale za mě jako vliv Bruna asi nedoved... Takhle. Od té doby, co fandím United, tak si nepamatuju žádného hráče m s výjimkou Fan Persího, který by přišel do United a měl okamžitě takovýhle vliv a okamžitě byl jako suverénně nejlepší a táhl celý, vlastně změnil úplně, úplně celý ten. bavíme se i o posilách, jo? Jo, jenom o posilách. Okay. No. Že to, to fakt asi, jako persi to udělal na tu jednu sezónu. Ty další už byl špatný, ale na tu jednu to fakt jako dokázal. Jo, Fampersi určitě, ten tam musí být. Ale, ale jinak asi nikdo, nebo víš, jako spoustu hráčů přišlo a předvádělo dobrý výkony, ale fakt, že byli jakože totální lídři toho týmu a že byli fakt nejlepší. Tak to asi, to asi nikto. Samozřejmě, věme se toho zprávat hmm. o vplyve nějakého hráča na konkrétnu sezónu například. Víme, že výbornú sezonu mal například Kerik tu majstrovsku a aj tu sezonu potom. Yes. No, Ale to už, už bylo v no tým hodně dlho, dlho. Vyslovene, keď se bavíme o posilách, tak nenájdeme asi nikoho lepšího ako Bruno a fan Persi. Pretože Protože Ronaldo nemal okamžitě vplyv na United. Jo? To, treba, to treba povedať. No to určitě ne. To, tak Ronaldo je trošku jako jiný případ. To on spíš v momente, kdy se rozjel, tak tam měl obrovský Sezóna 7-8 a 8-9 možno aj 6-7 yeah, už byla yeah, bola yeah. taká, že už to tam bolo cítiť, aj keď 6-7 ani nevím, ešte, aké mal štatistiky, ale určite akože 7-8 a 8-9 Ronaldo, to je už ten Ronaldo, ktorého prostě poznáme, vlastne dá sa povedať, že doteraz. No jasný, no. A, a, dá sa s tým souhlasit, proste ten vplyv je obrovský, nenájde momentálne v kádri United lepšieho hráča, jediným konkurentom môže byť za mňa Brunový Rashford, ale aj ten je prostě ešte za ním, Určitě za ně 100%. Ale... Rashford je mladší kluk, je to prostě odchovaný, za něho trošičku možná je pozerám jinak, mm -hmm. ale určitě za mě druhý Rashford. Tam nemůže být pochyb o tom mm -hmm. prostě nikto jiný ani z zďaleka, ale jakože ani z kilometra. Mm -hmm. Pozerám 6-7 Premier League. Soulesím. No tak 6-7 Premier League, Ronaldo 17 plus 15, ty krávo. <laughs> tak ok, tak tři sezóny hodně v topu <laughs> hodně v topu no, a Ronaldo byl stroj kámo mm. to je jakože to... o tom Na, žádná já ja jsem tak trošku rozmýšlel, keďže jsme dneska mali natáčet ten podcast o tom United, tak já ja jsem o tom United trošku tak tak přemýšlel a už jsem teraz v takovém mm. stave, že já ja sa reálně bojím že Bruno je teraz ten top mm. hráč v United ale kámo, no. to je už reálně z toho celého manšaftu za tie dlhé roky, kedy United akože v kríze, dá sa povedať, dá sa povedať, je to tak, no. tak je to prvý hráč, ktorý brutálně, brutálne, brutálne vyčnieva a teoreticky je to je mm -hmm. aj prvý hráč, ktorý z toho týmu může zdúbkať. Mhm. Mm a toho sa strašne no. bojím. Ako Bruno je v týme strašně krátko, mm. ale tam už vidíš to, že ke tomu týmu sa nebude dariť, takže on půjde preč. Tak půjde. No jasně. A toho sa brutálně už bojím teď teraz. Lebo to teď teraz, okay, někdo možná lepší sezónu, ale nikdy to nebylo také, že jo, tak ty vole, jasné, že tempo jde preč, alebo jo, že prostě ale na to úplně. Vidíš, ten hráč je úplně někde jinde jako zbyté, zbytok týmu. A že když tak mm -hmm. to bude pokračovat, Uni dáme tomu ještě dva roky, že nebudu bojoval mm -hmm. ten top? Tak on prostě nemá důvod zůstávat, on bude v nejlepších rokoch. Ozvě sa Real, o španělské týmy, mm -hmm. on je portugalčan, ma, mal by, mal by, no by tomu akože úplně že blízko, možno kto vie aj na tých kluboch vyrastal a ich fanúšikom, to by ma vôbec neprekvapilo. No, vzhledem tomu, že je to Portugal, tak je to hodně pravděpodobné. Jo, a zrazu prostě Bruno je fuč. A mm. to bude akože hodne zle, pretože už sa teoreticky uh, United môže dostať takého a že ty najlepší hráči budú z toho týmu utekať. <laughs> a to by som, toho by som sa nechcel dožiť. Nechcem byť Vím, že možno některých se teraz pohněvám, ale nechcem být dalším arzenalom. Jo, z té doby hmm. od roku 2010, kdy každý rok nejlepší hráč z týmu Jo. Yeah. Čiže na tým jsem tak dneska uvažoval, že kurník šopake ten Bruno odíde, tak to bude v prdeli. Samozřejmě takhle nemáme hmm. žádnu špekuláciu, nič potvrdené, aj tak, ale ano, je to prostě prvý hráč, který odejde keď se klubu nebude dariť, protože úplně pras prerastě všetkých prostě, už hmm. ono on, on určitě, kámo, protože vem si, že teďka tuhle sezonu dojede a OK, ale když se ani tu další jako nepodaří nějak se zvednout, tak reálně já nevěřím tomu, že Bruno ani zůstane, že nemá ani důvod zůstávat. Víš, byl by ty dva a půl roku a odešel by někam jinam. Hmm. Prostě do většího, prostě za a zvlášť, když ty výkony budou stále také top, jo? Samozřejmě, kdyby trošičku no, no, upadlo, samozřejmě. Tak OK, ale když bude hrát takto, hmm tak tam není šance, aby United si dokázali nějakou ambicíami udržet. To je podle mě bez šance. Je to tak? Pojď Zlatana. Jo, Zlatana máme, to je kluk moje ušatej. Zlatan zvažuje návrat do reprezentácie. Bože můj. Útočník AC Milanov priznal, že mu chybají zápasy v drese troch koruněk a svoju účast na budoucoročném Evre nechává otvorenú. 39-ročný útočník uzavřel kariéru po majstrovstvách světa 2016, no pre švedský denník v rozhovore po 12. triumfe v ankete o najlepšieho futbalistu Švédska pripustil zmenu názoru. Keď sa ma pýtate, tak budem úprimný. Chýbajú mi zápasy v repre. Nie je to žiadne tajomstvo, povedal Ibra. Komu to nechýba, ten už kariéru ukončil a ja stále hrám. Na priamú otázku, či by přijal pozvánku od trenera, Žaného Andersona odpovedal opatrne. Dajte mi čas, musím si to premyslieť. Ibra strelil za Švédsko 62 gólov v 116 zápasoch a po návrate do Európy je stále vo skvelej forme, keď s desetimi gólmi vede tabuľku strelcov talianskej série A. Jeho návrat do národného týmu by sa výrazne dotkol aj slovenského futbalu. Švedi sú spoločne so Španielmi a Poliakmi supermi Slovákov na Eure 2020. Čo ty a návrat no? Ibru? Samozrejme vieme, že proste mm. Ibra je top, ty štatistiky, ktoré mal v tejto sezóne, Bol tam napísaných 10 gólov, už je to možno aj o jeden gólik viacej, ak sa teda ak sa teda nemýlim, ale možno sa milím. Je to stále hmm. 10, 6 zápasov, 10 golov. Uh, v Serie A. ty a návrat Ibru hmm. do Švédska a teraz prv z pohľadu uh, samotnej repre, možno nějaké vizie, koncepcie dávání šance mladým hráčom Je správný krok povolať Ibru zpět? Za mě určitě. Je... Co se týče nějakých hráčů do budoucna a tak dále, ale já to beru tak, že Švédsko nikdy asi nevyhraje jako mistrovství Evropy ani světa. Jo, takže samozřejmě nějakou koncepci chceš do budoucna a tak dále, ale jsi hrozně limitovaný hráčema, který máš v té zemi, který se ti narodí. Takže nemůžeš si prostě vybírat hráče také v klubu, kde se dá dlouhodobě koncepčně mm -hmm. pracovat. Ale Švédsko, pro Švédsko bude obrovský, ale že obrovský úspěch, pokud postoupí ze skupiny. A já to beru tak, že ze Zlatana mají mnohem větší šanci postoupit ze skupiny, než bez Zlatana. Mm -hmm. Takže za mě jako jednoznačně all okamžitě bych šel po Zlatanovi. A mě to upřímně vůbec nevadí, že neodehrál kvalifikaci a tak dále. Já jsem s tím absolutně v pohodě. Prostě vím, že některým lidem to asi vadí. Podobnou kauzu měl vlastně v Čechách Nedvěd, který taky nebyl na kvalifikaci a potom šel, nevím, jestli to bylo svět, mistrovství světa nebo euro. A potom, potom vlastně na to šel, tam se úplně neuspěl, tak dostal, dostal jako trochu bídu, ale mě to třeba upřímně jako vůbec nevadí. Já chápu, že ten hráč je starší, prostě během té sezóny potřebuje trochu jako si odpočinout a být ready, protože tam pokud by hrát celou tu kvalifikaci, tak na tom euro nebude tak dobrý, zatímco když takhle bude během té sezóny mít trochu odpočinek a půjde potom jenom na to euro, tak za sebe dostane to nejlepší a vlastně pro všechny si myslím, že je to ta nejlepší varianta. Takže pre preferoval by si variantu, že by vlastně Ibra ještě vynechal, dajme tomu tu marcovou reprepauzu, potom aj tu májovou, yes, ale by si obral vyslovně na ten závěrečný turnaj? hele, vzal bych ho na tu poslední reprepauzu před turnajem. Nebal by si se za toho, že možná že bude, aby... OK, viem, že v repre vybudovat nějakou súhru je náročné, ale dohodobo Meradle, hmm. prostě když ty hráči keď hrajou spolu, tak něco tam už nějaké automatizmy vzniknou. Nebal by si se za toho prostě hmm. vo švédské repre. Ba takhle, bál bych se, kdybych měl srovnatelně aspoň částečně kvalitní útočníka. Hmm, tak asi z těch nejznámějších tvorcov tam kdy... asi Iba Isak z No. A za mě všechny taktiky, všechny automatizmy, sehranost a tak dále, tak všechno je hrozně důležité ve fotbale. my to tady často, hodně často zmiňujeme, hodně často se o tom bavíme, prostě řešíme to. Ale ve finále, když máš jednu top totálně kvalitní individualitu, která je úplně jinde než zbytek týmu, tak ji za mě musíš, jako, musíš jí tam dát. Pokud to nebude na úkor celého týmu a v momentě, kdy se bavíš o útočníkovi, tak je to podle mě přesně ten případ, kdy nemusíš, víš, není, není, to takhle, abych to uvedl na správnou míru. Tak kdybychom se bavili o, o, tom, že by třeba Kevin, jo, dejme tomu, že Kevinovi je 35 teďka, abych to, abych to vysvětlil a byl by v záloze, před ním by byl v záloze, dejme tomu, prostě dva kreativní hráči a ty bys tam chtěl nějak nadspat Kevina, tak bys ho dal na defenzivního záložníka, protože je skvělý hráč. S tím bych měl problém a to je věc, že dáváš hráče mimo post a už ne v úplně ideálním věku, ale pokud to hráče dáváš na jeho post, tak ne bych neřešil úplně tolik sehranost a tak dále, ale upřednostňil spíš tu individuální kvalitu toho hráče, protože já napr a zvlášť když ten hráč je zkušený. Já jako Ibrovin naprosto věřím, že on, do on dokáže být rozdílový. Jinak, hmm. jojo, nám v uzavřené skupině píše, že kulusevský, ale tak kulusevského ráta skoro na krídlo alebo na desítku, ani právě na ten hrot, čiže uh, toho tam nemůžeme je. ráta tam vyslovně. útočit, z těch známějších borců, tak je Isak. Uh, a potom ještě mi napadl. Okay. A ještě? Pojď je, ještě jedna věc. Ono není to jenom o tom, že Zlatan je výborný hráč, ale podívejme se na AC, jak se brutálně zvedlo AC v úvozovkách pod Zlatanem. <laughs> jo. To je, to je, prostě šílený a v momentě ono to je i obrovský psychický boost, který, který jakoby pomůže pomůže tomu celému týmu, že podle mě, když máš týmu, já říkám, když máš týmu zlataná a Ronalda, tak všichni hrajou automaticky líp. Všichni makají víc, a všichni se mm. víc snaží. To máš jako takový, že plus 10% každému hráči, když oni no. jenom nastoupí. To je také jako můj pohled, který samozřejmě nemusí být úplně správný, ale i já to tak jako cítím to tak, nebo myslím mm. si, že to tak je. A s ohledem například, OK, tak vydali jsme teda tu variantu, že za tam by teda nehrál tu přípravu, teda by aj pomohl tomu AC, jo, že vlastně viac víc zregeneroval, mm -hmm. že je v jeho věku prostě důležité, hraje se ještě Evropská liga, AC tam má šancu uhrat dobrý výsledok, rovnako v lige majú šancu možno ísť až na Scudetto. Bolo by to aj správne z pohľadu Zlatana do ďalších sezon, protože on by reálně hral teraz sezónu dosť nabitú, pretože Zlatan je kľúčová postava hmm. celého AC. Sezona by bola nabitá, ešte euro, a my sa reálne bavíme o tom, že Zlatan tu bude aj ďalší rok v tom ACčku. Zjavne, zrejme. Víš, že či, no jasno, či prostě to, to euro nebude už taká ta bodka prostě, lebo vieme ako napríklad v 40 Hral Gix. Gix je profesionálny futbalista, prostě člověk, ktorý sa se o seba brutálne mm. staral. Neviem či naši fanoušci mm. mají tu problematiku ozrejmenou, ale prostě ten borec fakt striktne dodržoval dajme tomu 20 rokov prostě tú životosprávu, kterou mal. Ibra určitě mm. dodržuje tiež, ale vieme ako Gix. Gix nereprezentoval už hodně dlho a už aj v tej, mm. aj v tej uh, Premier League on prostě on keď nastúpil, bol top, ale hral každý tretí zápas že prostě tělo nezastavíš. Jo. OK, možno Ibra je trošičku vyššie nad Gixom, ale ale preca už 40 ročné tělo je prostě 40 ročné tělo a dostává takou nálož zápasov. Hmm. Nemusí to být zrovna pro Ibru. Jakože dobrý ťah. Mm -hmm. Chápu. Je, je to určitě risk, je to určitě risk. A vzhledem k ambicím jakoby švédská nebo reálným šancím Švédska tak bych do toho asi nešel být zlatanem. Protože já jsem to celou dobu řešil z pohledu jako Švédska, a tam je to podle mě výborný. Z pohledu zlatana asi bych do toho nešel, ale jsem si jistý, že on do toho půjde. <tějí> to Víš, protože stejně jako já bych nešel do AC. Prostě bych tam nešel. Protože bych absolutně reálně bych nevěřil tomu, že on to může zvednout. Nebo kdokoliv, že to může zvednout. Já bych nevěřil ani Ronaldovi, že to může zvednout. A ale on to dal. Takže já si myslím, že on bude chtít to stejný prostě se Švédskem. on Určitě tam budou nějaký rekordy, bude nějaký dokázování sama sobě. Víš, že nevím, třeba jeho ambicí je být nejlepší střelec na tom mistrovství. A víš, a to by zase byla věc v 39 letech, kdy byl nejlepší střelec mistrovství celého. Je to málo pravděpodobný, ale nikdy jako nevíš, jo, je to krátký turnaj, je to, víš, ty, ty turnajové věci, tam se může stát cokoliv. On... Je to přestřelený, ale Švédsko klidně by se mohlo dostat i někam dál, i když já tomu úplně nevěřím. Je, že tam je 24 týmů, 16 postupuje vlastně ďalej, jo, alebo nějak, hmm. 16 ďalej, možná tam bude nějaké 8 finále, v kterém možná nebudou nejlepší týmy z prvého místa. ale nemám tu problém, ještě yeah. jako ten formát naštudovaný, každopádně postupuje zo so skupiny velké množstvo těch týmů ďalej, tím pádom hmm. je velká šance, že i Švédsko půjde ďalej, Uh, mohlo by to výjsť tomu Švedsku, pre mňa kľudne do štvrťfinále, jo? Otázka, čo jo. tam stihneš s tým mužstvom urobiť, jak ti, ako ti pôjdu tie zápasy, tam veľakrát sa stane, proste ty dáš 5 gólov asi si strelec z turnaja. Jo, 5 gólov Ibra dokáže. No práve. No to je až taký problém. No práve. A to je, to je, asi to, ako tak, čím víc o tom mluvím, tak tím víc uh, chápu, že, že do no, ale je to prostě Ibra, prostě a opět, kdyby hmm. reálně něco uhral s tými Švédmi, alebo tam něco vyvádzal, tak opět by, by nám zhoreli internety. <laughs> prostě. Kámo, to by bylo šílené. A já hrozně chci, aby v té repre byl. Já se na to hrozně těším. Ale já bych Švédsko nesledoval, ale kvůli němu ho budu sledovat. Tak to reálně prostě, já bych to nedíval na zápasy Švédska, ale jenom hmm. kvůli tomu se se na tom finálovém turnaji prostě na to koukat budu, protože mě bude zajímat, jak tam bude hrát 40. Zlatan. Jo, jako, určitě. Kdyby se vybral vybrat nějaký tým těch takých nových, které nastupují, tak například Nori, jo, to může být zaujímavé, tam Haaland, Odegaard, ta generace uh -huh. je celkom dobrá, ta Norska. Ale Švédska, jo. tam nemáš nějaký taký ten, někdo to by tam lákal, Kulu, OK, ale ani z toho zatím ještě nějak hmm. nepadne. Ale jako máš máš tým Zlatana, tak prostě Švédi, Old no, Way, prostě, je, prostě, já bych si som reálně fandil, byli yes, Slováci a potom, a potom Já taky, já taky. Prostě. No takhle, já, ja, ja bych měl první Portugalce klasika, že jo, ale, nebo Česko a Portugalsko, ale hned jako po těhle, po těhle dvou bych měl jako Švédy, že jo, prostě Zlatan bych přál. <laughs> no, úplně, to je úplně, jako... Zlatan prostě. To musíš. Kámo, já, ja, ja si strašně těším na tyto věci, keby se fakt stály, co my to stále vzpomínáme. Prostě Spurs vyhrát yes. titul, AC vyhrát titul, ještě <laughs> Zlatan na lepší středze. A a švédskou mistrovství. <laughs> prostě kámo. <laughs> to by bylo krásné. Pojďme ale na další tému, která je vlastně tvoja. Uh, hele, to je o tom Iskovi, ale není tam vlastně žádná ale agent, řeč. Ale tak, agent že to potvrdil. Já ja jsem čítal nějakou priamu řeč agenta. Okay. My ju tu nemáme, okay. ale... Hele, je to... tak ve zkratce ve ve jde vlastně o to, že Isko není spokojený se svým herním vytížením v Realu Madrid, což je pochopitelný, protože tam prakticky vůbec nehraje. A teďka už se jenom řeší, kam, kam půjde, jestli to bude už v lednu, anebo to bude až v létě, ale prakticky jako jeho odchod je, je je téměř jako jistý. Teďka jenom se řeší, kam, jestli to bude Anglie, nebo to bude Španělsko. Musí někdo zaplatit jeho plat a musí někdo zaplatit i reálu odpovídající částku, ale myslím si, že to nebude víc jak, nevím, já si nemyslím, že to bude přes 20 megání. Myslíš, až tak I když málo? nevím, no, jako. Jako takhle, ono zase na druhou stranu je to Real, ten prodává dobře, oni ho možná prodají za 40, jo, ale upřímně, jako nakupující klub bych za ní nedal více k 20, vzhledem mm -hmm. k jeho platu. Víš, že teďka on prakticky dva roky jako nic nepředved, možná i tři už. Nevím, jestli bych za ní mm, úplně spal jako dlouho, nějaký boho, velký prachy. Někdy stagnuje, někde tam se točí. Já jsem, mm. hledám právě teraz tu. Určitě jsem někde viděl na Hala Madrid. Uh, prostě to vyjadrenie, mm -hmm. že chce odísť. A chtěl bych to nějakou příjavou rečou, ale než mi to rýchlo podarí nájsť. Či nájdem něčo? No každopádně minimálně jsem na to jakože čítal na Hala Madrid, že malo by to být potvrdené. práve ta myslím bola citácia od toho agenta, ako vravím, ja osobně by som Iska klidně pustil už v lete, tam podle mňa bolo úplně jasné, že mm -hmm. nemá miesto v týme, prostě nik nemáš ho tam reálne kde dať, čiže yeah. asi tolko. že asi toľko. že tých možných klubov, tak hovorí sa o Evertone, pretože Ancelotti a pretože už aj Ramos šiel uh, Ramos. <laughs> Rodriguez šiel do Evertonu, tak logicky spájajú práve aj Iska s tým Ancelotým. Akurát čítam na Hala Madrid, že Ancelotý poprel dohady o Iskovom prestupe, ale je tu aj je tu aj ta správa o tom Iskovi, ale chýba tam nějaká priama reč, ale ako vravím uh, Isko chce odísť z Realu, to prostě ne, nemusím na to mať nejaké úplne potvrdené zdroje, ale o tom sa už keca akože hodne, hodne, hodne veľa. Čiže mm -hmm. otázka kam. Mě napadají týmy ako opäť možno Arsenal, Nějaká linka Arteta, Isco, Španieli, môže byť. Čítal som... by to mega dávalo smysl. Jo, určite áno. Čítal som o Sevi, potom samozřejmě se spojuje ten Everton a ešte som čítal Teoreticky o Interi. Protože nedávno vyšla zpráva, mm. že vlastně Eriksen definitivně opustí Inter v zime. A okay. tím pádom se tam uvolní miesto práve pre nějakého dalšího hráča. Víme, Sensi je pravidelně zraněný, Barelu dá sa využít ho a vlastně aj hlbšie v poli, čo se vlastně aj často deje. Mm. Čiže aj ten Inter teoretický otázka, nevyužiješ Eriksena, nedokáže využít Eriksena, nepasuje do toho systému, bude tam Isko lepší? Mám úplně no, to no, To je otázka, svoj... no. Ako ako že že úplně rovnaký futbalisti, možno zmena ligy, vyjde Iskovi, jako Eriksenovi, OK, ale stále je to také, že stále jsou to desiatky, jo. Ťažko, ako. Ťažko, jako povedat. Já ja jsem si schválně pozeral Conteho a on dokázal aj z tých najofenzívnejších hráčov proste maximum v tom rozostavení 3 p 2 Hej, ako on hrál Pogbu yeah. a dokázal z něho vyťahnuť v tom 3 p 2 úplne že maximum, úplný strop, tak Proč by to vlastně, nemohl vytiahnuť? To bylo jeho nejlepší výkon. Proč by například nedokázal to vytiahnuť z Iska? Jo? To, toť otázka. OK, z to nevyšlo, ale proč mu nemůže vyjít z Iska? Čítal jsem veľa aj o tom. Otázka, že co by robil Eriksen v v reále, zvlášť už fakt rok a pol, dva nemá formu. No to Nevím, nemyslím si, že, že to by byla úplně jako ideální varianta, no ale spíš si myslím, že pro Real by bylo lepší i skarovnou zpeněžit. Hmm. No, otázka to, musíte... A ten Arsenal, jo, no... určitě. Arsenal by dával smysl, tam jako nemají desítku, že jo, mně se, se ta varianta do Arsenal líbí. A myslíš si, že případ... Vím, teda, to, bude to vyzvědět jako, že šialeně, no, možná na, prvý, na prvé počutě, ale... Hmm. A nějaká taková varianta strelená, najme tomu, že že vyšel Isco do Manchester City? Skrz například zhoršené výkony Bernarda Silva, který hmm, fakt hraje posledné ne? zápasy no. strašně a prostě... Já bych se tam vydal představit. Jako já asi taky, ale nedělal bych to ze strany City, protože když nehraje dobře, Bernardo, máš tam Foden. Mm -hmm. Víš, jakože. A proč tam zase brát ještě teďka Iská? Zase budeš brát minuty Fodenovi. Mm -hmm. A navíc Bernardo, to, že se mu teďka nedaří, neznamená, že uh, víš, že nebude hrát uh, už nikdy dobře. Já osobně bych tam jako Iska nebral, ale takhle. Typologicky si ho tam jako hráče dovedu představit, ale vzhledem k tomu, jaký už tam mají fotbalisty, tam prostě máš tři pozice, nebo dvě pozice, a jedna je Kevinovo, takže tam máš vlastně jednu pozici a dobře, nedaří se Bernardovi, hraje foden. Nebo víš, to je tak, tak jako tak to aspoň vidím já, že já bych tam dalšího hráče už nebral. Plus je tam ještě ten Čaplavý Gundo. Mhm. Mm ještě, nebo nevím, ty bys, ty ho třeba chtěl do City mm. být jako trenérem lomeno fanouškem City? Asi nechcel, ale tam tak mi to dávalo zmysel skrz to, aký je isko futbalista a skrz to, jo. že prostě ten Bernardo, jakože, že mu to nejde prostě posledné mm. období, jakože někde mu to hodně, tak mi to tak, jakože tak napadlo. A... No a zbavil by se z Bernarda? Asi ještě nie, to by bylo asi blbost, ale tam fakt třeba uvažovat no, na tím, čiže. že prostě fakt tu formu nemá a keby tie jeho výkony pokračovali dlhodobo takto, tak prostě nemôže s ním rátať. Máme stále berať zakomponovaného ako nejakého super ale tam treba pozrieť na to, že ako reálne hraje posledné obdobie. Hraje zle, nevrajím, že sa ho treba hneď zbaviť v januári alebo v lete možno ani dalším, ale prostě hmm. treba brať tak úvahu, že ok, máme tam Fodena, ale teraz otázka, uprednostníš tam fakt toho uh, Bernarda pred Gundom, vieš? je až Gundo pri súčasnej forme Bernarda až o tolko horší? Chápeš má. Mm. ma? Chápu, chápu, chápu ten point. Čiže to mi tak napadlo a len skrz, jak si načal ty špekulácie, jo, či by, tak mimochodom včera obrázek prostě, obrázok Lukaku a v drese Manchester City. Jo? Že vraj má City záujem. Jo? Jo, proste, okay. Máš za technic technických borcov, tak prostě vezmeš Lukaku a to je úplně odpovedajúce. A jo, super, děkujem novinářům za jejich fantastickou práci, moc jste šikovný. Ja, je to tak. <laughs> Ale každopádně uzavřeme to Iska, určitě odísť z Reálu. Áno, nedává to asi zmysel, jednak pre něho mm. a jednak pre Reál, aby tam ďalej působil a či už například ten Inter, či už výmeno alebo možno len príchodom do něho by to mohlo dávat zmysel. Arsenal, prečo ne? Mm -hmm. Arteta, Víme, prostě španiel mohl by tam něco zahrát nějakou úlohu při těch prestupoch. Teoreticky možná i ten Everton s tým Ancelotým, co by znamenalo asi odchod Sigurcona mm -hmm. A ďalej mi už nenapadá z tých lepších týmů asi nikto. sa mm. se v Brightonu, tam asi nebude chtít. Tam asi nebude chtít, no. Ale kámo, Isko na desíce v Brightonu, to by byla střela. Jako já chápu, že prostě Brighton jako nemá úplně nejlepší jméno, kámo, ale i, i ten Lalana jim fakt jako mega pomoh a Isko je samozřejmě mnohem lepší jak Lalana a jakože... Oh, hodně, hodně skrz lepší. Pláta, tak. Víš, ale skrz, že skrz pláta tak tam nepůjde, ale mě by se tam hrozně líbilo jako herně, že on by tam mega sedl jako do toho Brightonu. Do Brightonu a do Arsenalu by za mě sedl nejvíc. Mm -hmm. Isko. Tam by se jako líbil. Úplně si představím linku Dáňa, Velps a Isko. Prostě hodně top. <laughs> kámo, som... a oni si z nich všichni dělají srandu, kámo, z toho Bright je fakt hraju dobře. Kámo, jsem pozeral zápas proti tomu Liverpoolu. Hráli no. 3-4-3, hrál Mopey no. Connolly, Velbek. Jo, no. uh, v tom rozostavení. Napravo nehrál Lempty, ale hrál Weltman. A kámo, no opět, oni čo dokázali spálit, ještě mali tu jednu, ještě aj tu, tu nedali, kámo, to já je vím, v prdeli s nimi, prostě oni tam potrebujú hroťák a ní, <laughs> iská, nech beru radšej Mariana možná to jim pomůže věce. Mariano, <laughs> ale... <laughs> jako to asi, jo, no to je pravda. No, Joviče. Jo. A tak jasné, že on tam mm. ten borec nepůjde, jo, ale. No jako nepůjde, ale ale že hr, jako fakt by tam seděl do toho úplně. Mm. A skôr ten na to by to by dávalo zmysel, otázka, či chceš ďalšieho, nepoviem to vyhasnutého hráča, ale borca, který mu je 28, dáš mu zmluvu na 4 mm. roky, ako to umí Arsenal, plat 250 tisíc a bude ti tam opäť kvasiť. Nechcem povedať, mm. že to s zlými výkonami, ale pozrime, co sa děje. Přišel Vilien, veľký plat, katastrofa. Ezilovi, mm. už v zlej situácii sme mu dali veľký plat, teraz něj je na soupiske a už 3 roky mu ho platia. Mm. Nechcem veštiť alebo byť nejaký zlý. a oba podpísal novú zmluvu, dali mu velký plat, Borec nedal koľko zápasov byl. jo? Samozrejme, on to může ale on to, může, půjde nahoru. On to může prelomiť, samozřejmě, ale, môže, prelomiť, samozrejme, ale mi to vtipné, že prostě Arsenal by sa asi nemal zamerať tých starších hráčov a dávať im takéto platy skrz toho, keď sa nepoučili pri Vilienovi, nepoučili se mm. sa pri Ezilovi a zatiaľ, poviem to, sa nepoučili ani pri Albumiangovi, ale je to Alba, mm. a on prostě pôjde hore, jo. A hlavně Auba je úplně jiná situace, to bych tomu vůbec nepřirovnával. On byl to. Víš, že Ezil, když podepisoval smlouvu, tak už byl tragéd. Vilien tomu se povedli tři zápasy v Chelsea za poslední rok, no dobře, já se přeháním, ale pár zápasů se mu povedlo. Hlavně ale na konci fakt, jako, že, hlavně na konci sezóny a zase toho byl hype, že jako má dostávat smlouvu na tři roky, což je jako úplný bullshit. A dali mu jí. <laughs> ale ta situace, ta situace Iska by byla k tomuhle podobná, protože prakticky poslední tři roky je úplně špatný a kdyby mu dali smlouvu na čtyři roky a nějaký přestřelený plat, tak si to asi dovedeš jako představit, jak by to dopadlo. No, ale, ale Aubu bych do tohle vůbec nezařazoval, protože on podepisoval smlouvu, když byl úplně top, jako tak naprosto klíčový rozhodující hráč Arzenálu a ne, nemyslím si, že jeden jediný fanoušek by kritizoval podepsání Auby v tu dobu, určitě takže nie. to bych do toho určitě nezařazil. Jinak Jojo nám píše, že či by nemohli z Isko například do Juventusu. Víme, že Juventus hraje 3-4-1-2, mají možno problém s kreativitou na tu jednotku hmm. tam. Teoreticky je to možný. Je, já, já osobně bych tam radši viděl Kula nebo Dybalu, ale, ale je to možný, určitě. Hmm. Jo, Dybala, Takže, Dybala je otázný, skrz to, co předvázal. O tom jsme se bavili už před podcastem, že prostě Dybala je úplně mimo, vygumovaný. Yes, yes, ale vem si, kámo, Dybala prostě má. On to má takhle skoro celou kariéru. On jednu sezónu má boží, Minulu. a další má hrozně špatnou. Jo. Ale on to fakt má takhle, jako snad od té doby, co přišel do Juventusu, tak to má takhle na střídačku, že výborná sezóna, špatná. Jo, otázka, že. A vždycky ho prodávají, pak z něho dělat. Dybala chce novou zmohu, protože, mu, myslím, končí a chce zvýšenie mm -hmm. platu o 3,5 milióna, myslím. Teraz má nejakých 7 mm -hmm. a chce, myslím, 10. Mm -hmm. Čiže tam je taká teraz tá dilema. Nie, neviem, koľko má zmluvu, asi na 2 roky už iba má. Okay. Jo, čiže ak, a prostě chce výrazné zvýšenie platu. Ale akože fakt výrazné. Yep. Zo no. so 7 na 10 je hodne veľa. No to je ono. Čiže tam aj tá otázka sa na, akože dáva, či vôbec Dybala ostane v Juventuse. Yes, ale to bych si nechal do podcastu Juventusu, který budeme nahrávat, ať mm. to tady ne, ne, nejde jo. úplně do detailu. Hele, a stejně tak tu čtyřku téma bych přeskočil, to je jakoby nominace FIFA, lomeno Zlatý míč, ale na to uděláme ten podcast, ne? To není Zlatý míč, to je právě ta The Best, myslím. No, říkám jako, yes, myslím, jako zlat, zlatý míč jako není, ne, není vyhlašovaný, ale tohle je jako to druhý. My si chceme urobit Každou... vlastně fotbal netradičně zlatý zlatou míč. loptu, která ví vlastně, Tá, toto ocenenie, čo máme tu podľa tej FIFI, to je myslím to The best, ja už sa tom strácam, ale jo, jo, je to best. Jo, jo, jo. Tak to vlastne 9. končí hlasování hlasovanie. A myslím, že 11. je vyhodnotenie, ak sa te... Nie, pardon. 17. je akože losovanie. Čiže my by sme si mohli hmm. urobiť našu zlatú loptu do toho 17. aby to bylo také, že Určitě to vydat dřív. Určitě to vydat dřív, jo. Čiže mám, inak môžeme si tu aspoň nomináciu, aspoň tak se trochu pousmiať. Tiago, okay. Kevin, Mane, Messi, Ramos, Salah, Van Dijk, Ronaldo, Leva, Bape, Neymar. To je myslím 11 futbalistov by tam malo byť. Hmm. Čiže asi tolko k tomu. A my si vlastně urobíme taký speciální podcast s našou zlatou loptou a urobíme si taký rebríček možno prvej desiatky najlepších hráčov za celý minulý, minulý rok se yes, yes, tím 17. Yes, yes. decembrom, čiže budeme to natáčet možno niekedy behom budúceho, budúceho týždňa asi. Yes. Takže asi tolko. Je to tak. Čiže uh -huh. Lampard je tým pádom tvoj. Yes. Uh, Lampard, manažerování je mnohem těžší než být hráčem. Manažer má 50 problémů denně. Frank Lampard se stal manažerem Chelsea a odvádí v ní zatím velmi dobrou práci. Dostal celek do ligy mistrů a v této sezóně díky velkým posilám mohl promluvit i do boje o titul. Během své hráčské kariéry si užil 13 let v dresu Chelsea, kde se stal legendou. Poté, co pověsil kopačky na hřebík, se velmi záhy vrhl na manažerskou dráhu. Po angažmá u druholegového Derby County dostal velkou příležitost. Po konci Saryho se mu ozvala jeho milovaná Chelsea. Frank Lampard samozřejmě neváhal a i hned na nabídku kývnul, i když moc dobře věděl, že ho čeká velmi náročná práce. I přesto, že Chelsea neměla možnost nakupovat hráče, dovedl mužstvo do Champions League, vysloužil si obdiv a také důvěru vedení. Pro tuto sezónu se stavil opravdu skvělý tým. Coach říká, že práce manažera je mnohem, mnohem, těžší než být hráčem. Život hráče, teďka cituju už Lamparda, Život hráče je do jisté míry jako bublina sobectví. Fakta a realita jsou taková, že si teď velmi dobře uvědomují to, že být manažerem být manažerem je mnohem těžší než hrát. Život manažera vlastně znamená život 25 různých lidí v týmu. Jsou tam problémy, které řešíte s různými odděleními. Hodně se to vzdaluje fotbalu. Víte, jako hráč klidně říkáte, chci se stát po kariéře manažerem. Pak se ale vydejí na cestu a řeknou si, budu radši jen expertem. Respektuji to, protože i to je těžké, ale chtěl jsem, ale chtěl jsem tyto vody vyzkoušet. Manažer má 50 problémů denně, je to mnohem náročnější, ale miluju to a už bez toho nemůžu žít. Lampard uznává, že jeho postavení legendy Chelsea hrálo při jeho jmenování velkou roli, ale je si dobře vědom toho, že, to k tomu jenom, že jenom to k tomu nestačilo. Mohu být opravdu otevřený, že mi pomohlo získat práci 13 let v klubu, mi tohle, no ty vole, to je hrozně složený, no prostě ve zkratce, že těch 13 let v Chelsea mu pomohlo, aby dostal práci manažera. Musel jsem nechat své ego za dveřmi a říct, že bych mohl do jisté míry zničit to, čeho jsem dosáhl za 13 let, protože pokud to nebude dobré, budu souzen tvrdě a rychle. A co říkáš ty na to, že manažér má mnohem těžší práci než právě hráč? Tak asi dá, dává to asi aj smysl, když se pozrieme na to, že OK, aj hráči jsou pod tlakom. Určitě jsou pod velkým tlakom. Vidíme, co se stalo například s některými futbalistami, kteří OK, možno neboli úplně top, ale byli prostě respektovaní kvalitní futbalisti a čo s nimi zrobili média, jo? Víď příklad, prostě Karius, OK, on nebol možno top do bránkár, Ale on prostě ako ho tie média a prostě všetci fanúšikovia možno aj my, ako sme ho zničili, Bylo prostě že ten kluk, keby už aj chytal 3 roky dobre, tak stále to bude ten Karius z toho Liverpoolu, čo vtedy mm. to pokazil. Čiže aj áno, aj na hráčov je obrovský tlak. Prostě je to náročná práca, ale konec koncov, ak sa pozeráme na tým jako celkovo, tak vždy bude manažer ten, ktorý si to odserie. A na kterého hmm. prostě vo všeobecnosti aj tak ten tlak největší, protože málo, jako samozřejmě kritizují se sa i výkonní jejich a tak, ale vždy to sítá manažer a aj tak vždy prostě kritizují se hráči, ale nikdy prostě to neobíde toho manažera, jo, prostě stále to schytá i ten manažer, ten manažer jde před novináři, ten manažer jde na tlačovou konferenciu, toho manažera sa pýtají po zápase prečo, čo bolo inak, čo nevyšlo, prečo, čo má robiť, ten manažer niekedy nevie už, čo má tým ľuďom povedať. Čiže určite áno, náročná úloha a my reálne ešte nevidíme. Lempard do správy je tam 50 problémov denne. Čo mi príde strašne veľa. Zaujímalo by ma, akože čo všetko on má na starosti, respektíve čo všetko, s čím sa stretáva. Určite tam budú nejaké vzťahy v kabíne, určite tam bude musieť, ja neviem, nejaké hlásenia scoutov, alebo proste všetko tam bude z toho strašně strašne hmm. veľa, čiže určite s tým súhlasím, že má to náročnejšie možno aj celkovo ako ty futbalisti. Ty futbalisti, OK, dajú tréning, možno dajú taký dodatočný tréning, dajú niečo, ale ten manažer podľa mňa nad tým rozmýšľa nonstop. Prostě stále rozmýšľa, ďalší super, další yes. ďalší super a dám tam, já nevím, dám tam Rudigra alebo toho zoomu další zápas mám tam to takého hra, uh, hrajem proti nevím hrajem proti United tam mám takého hráča proti tam je tam ten Bruno musím toho po prostě v kuse na tom nonstop stop veď ty si ty no. si sám rozprával minule že ako ty len rozmišláš nad podrbaným football managerem jo prostě hmm. a to reálně iba hra a ty vlastně rozmýšľaš, koho kúpiť koho postaviť ako to urobiť a vlastně nemáš ani také kompetencie tam úplně že si teraz boss všetkého jo že úplně mm -hmm. do detailov ale on reálně ako človek ktorý tam za všetko zodpovedá, respektíve skoro za všetko má tam nejaké možno to hlavné slovo. nevím, že vo všetkom, ale z veľkej časti mm. príjma tie informácie a o niečom rozhoduje. Tak to musí byť úlet, pretože on pozerá ty vole tak ten Aspio, ale na tom tréninku tak nemakal, alebo ten a ten a tak nemakal, vieš. Mm -hmm. Prečo len pri tej mm -hmm. simulácii to stále simulácia, až také detaily neriešíš. Ale v takovýchto takýchto veciach ty vidíš tréningy, ty vidíš ako tí hráči správají, ako s tebou komunikujú, ako makajú, prostě ako tak k sebe správajú ty, možno riešiť i mm. aj nejaké interné spory, jo, ktoré sú určite mm -hmm. v tej kabine. Stačí nám pozrieť opakovanie seriál Sunderland Till I Die, alebo vždycky Sunderland, proste Darren Gibson sa tam uh, v jeden večer akože doslova najbal, fanúšikovia ho nakamerovali, on tam kritizoval kabínu a na druhý deň z toho bola obrovská kauza v kabíne, jo. Jednak mm -hmm. išlo to do médií, OK, tak z toho bola kauza samozrejme, ale aj keby to do médií možno nešlo, ale Sú tam i ty internet spory, prostě je to 25 lidí. Yeah. Chvála bohu, že to není 25 žien ale iba 25 chlapů. Protože <laughs> keby to bylo 25 žien, tak to si nevím představit, ale je to 25 chlapů. Ale aj tak určitě jsou tam problémy, prostě ty lidi jsou různí. Pozvíme si tam takovou anglickou Premier League. Máme tam, nevím, francouzů, máme tam hráčů z Afriky, máme tam američana, máme tam hmm. toho, toho, takého s takými názormi, s takými názormi. Prostě je to náročné pro mě aj umenožovat 25 lidí, schválně vycházet někdo. Vychádza niek je niekto v nejakom kolektíve 25 ľudí, aby každý vychádzal s každým. To je Len, si takou to je triedu, Len si vezmi takú triedu. Len si vezmi takú triedu prost, úplne škola. My sme napríklad boli na strednej škole fakt výborná partia. Ale stále, stále tam bolo 12 lidí, ktorí vychádzalo lepšie, jo, ktorý bola nejaká skupinka, ale aj v tých 12 skupinke sa stále našel niekto, vychádzal s niekým lepšie, alebo kdo mal na někoho niečo a už tam niečo bolo mezi nimi a už to nebolo dobre. Jo, a 25 ľudí, hmm. kteří prostě každý chce hrát, každý berie velký plat, každý chce niečo dosiahnuť. Je to pre mňa extrémne náročné. Aj keď každého je hmm. iba jeden prostě vyhrať, jo, ale aj tak je to za mňa extrémne extrémne náročné. Prostě je tam rivalita, je tam nějaká prostě súboj o to miesto. No extrémne náročná práca. Jo. Hele úplně s tím souhlasím, no to je, jak jsem jak jsem psal tu o Mourinhovi, tak uh, tam jsem hrozně studoval právě právě, právě tu práci toho manažera a na jednu stranu mě to hrozně moc fascinuje, ale na druhou stranu i děsí. Že to, to vůbec nejsou jenom ty věci, kterými my, my právě vidíme. To je právě řešení s těma scoutama, kdo se, kdo se třeba koupí. Spoustu, spoustu těch manažerů řeší minimálně Bčko a juniorka, nebo ten minimálně s B a s juniorkou řeší, kdo by potenciálně mohl jít jako do Ačka v blízké budoucnosti. Jo, a tam těch věcí je spoustu, spoustu a spoustu. Ne, nebavím se o tom, že máš tam analyzování toho soupeře dalšího. A přesně ty detaily, o kterých jsi mluvil, že není to jenom o výkonech na hřišti, je to o tom, jak kdo s kým komunikuje jaký ten hráč má přístup na trénincích a tak dále a tam furt řešíš nějaký problémy, jak se ten hráč chová na sociálních sítích, máš report z každé strany, to je jako fakt je to extrémně crazy. Já jsem jako někdy, nevím kde, ale někdy jsem řekl, že práce manažera je pro mě nejtěžší práce na světě. Po, po psychické stránce je to podle mě nic se nerovná tomu. Samozřejmě jsou tady věci, kdy seš nějaký manažer v nějaký obrovský firmě ale tohle je tomu fakt jako hodně podobný. A já si myslím, že tohle je fakt jako nejtěžší, protože to není o tom vést nějakou skupinu lidí. Většinou tam je to jasný, že víš, že ty jsi v práci a vedeš nějakou skupinu lidí. Jasně, musíš být jejich lídr a musíš nějakým způsobem posouvat. Na druhou stranu, tady vedeš 25 milionářů. Milionářů v eurech. A. A to je, to je prostě crazy. 25 ambiciozních lidí, 25 lidí, který mají obrovskou sílu, který kdokoliv z nich, když něco dá na sociální média, okamžitě je to boom. To jsou věci, se kterými se nesetkáváš v práci. To, víš, když to někdo chce třeba porovnat s prací jako manažera v nějaký obrovský jako nadnárodní firmě. To je to povím tak, když toho skočím, že možno ty hmm. úlohy jsou rovnaké, že prostě těch problémů všechno je vela, ale vo futbale do toho vstupuje jednak jakože Vysoké platy těch zaměstnanců, ok, aj tej veľkej velké firme, ten možno stredný manažment, který ty riadiš, má už velké platy, na poměrně no. ostatné, ale stále tam jsou prostě média a ten verejný záujem. Když to firma, mm -hmm. ty nevíš reálně, co se děje v nějaké velké firme teraz, se to nezaujíma. Mm -hmm. Ty nepoznáš tých lidí, prostě tak, ale to tých futbalistov pozná celý svět, prostě média, to, tak. Je a, ten point, to, to je obrovský ten point i, i, určitě, jednak média, ale zároveň i sami ty zaměstnanci, pokud fotbalisty bereme jako zaměstnance, tak víš, když ti tady Honza, který klidně má vystudovaných osm škol a vydělává, dejme tomu mi, i kdyby milion měsíčně, tak uh, něco napíše na Facebook a moc to jako nikoho nezajímá, to možná tak zajímá těch 50 přátel nebo 100 přátel, který tam má na tom Facebooku mm -hmm. nebo na Instagramu, víš, ale v momentě, kdy ti dejme tomu i teď abych nedal nějaký úplně, úplně velký, dejme tomu i třeba Emerson, jo, hráč, který není pro Chelsea úplně klíčový, ale cokoliv dá na Instagram, okamžitě boom, víš, a, a, a máš, to, máš to celý net, je toho plný. Takže tohle, je tohle, ten, ten tlak je neuvěřitelný a ty věci, které jsou zatím, tak to je fakt jako brutálně, brutálně složitý, protože není ani zdaleka, to není jenom o trénování. Pro mě trenér musí být extrémně, extrémně psychicky vyrovnaná osobnost a to je podle mě mnohem důležitější než jakákoliv taktika a tak dále. Ale aby byl psychicky totálně vyrovnaný a věděl, nerozsypal se z toho prostě, aby si byl jistý těma věcma, který a Samozřejmě taktika je taky hrozně důležitá, jak rozumí fotbalu a tak dále, ale můžeš být sebe lepší trenér, můžeš být sebe lepší taktik, v momentě, kdy na to nemáš psychicky, nemáš šanci. Ve svět, ve, v tom vrcholovém fotbale, kde bojuješ na té úplně top-top úrovni, nemáš šanci. Tam prostě psychika, za mě psychika dělá prostě 70-80% z toho. Mm -hmm, určitě ano. Protože aj keď je. už nehledáš to psychicky, podliehaš možno tro, tomu tlaku a robíš uváženie, respektíve rozhodnutia, s ktorými už ani ty nie si stotožnený, a to mm -hmm. je chyba. Protože ty podľahneš tomu tlaku médií, mm -hmm. dajme tomu úplně vymyslím si príklad, že prečo tam nedává toho a toho hrať, ty možno vieš, prečo ho tam nedávaš hrať, ale tebe sa nedarí, respektive niečo ti nevychádza, z každé strany počúva, že by si to mal urobiť inak, a tým pádom strácaš tu možno trošku takú svoju filozofiu, podľahneš tomu tlaku a možno tvoje uváženie je dobré, že ten a ten borec prostě nehraje alebo niečo. Mm -hmm. Ale keď teraz 100 ľudí však je číta, že prečo nehraje Ezil, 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 ezil ho vyťahneš a z toho je ešte potom väčší průser, ako, ako by mohl být. A ty si možno robil dobré, že se mi dával hrať, ale podľahneš tomu tlaku. například. Yeah. Yes, yes. Je tam fakt hrozně moc jako problémů a za mě se to že fotbalista versus trenér se za mě absolutně nedá srovnat. Samozřejmě i pro fotbalistů je to extrémně složitý, zvlášť životospráva a tak dále, ale i tak si myslím, že 80% fotbalistů tu životosprávu jako nedodržuje. Mm -hmm. I, I co já mám jako zkušenost, prostě fakt to není tak, že by dodržovali úplně stoprocentně, tak jak... Uh, já si myslím, že to fakt dodržuje úplně jenom to, to nejmenší procento lidí. Bavili jsme se tady o Gixovi, bavili jsme se o Zlatanovi, Ronaldo, samozřejmost úplně. Ale potom jsme slyšeli třeba i od Snydera, že nebyl stoprocentní v té životosprávě a že si prostě večer dal to víno, zůstal díl zhůru a nešel spát přesně na čas, aby to bylo úplně dokonalý. Že to, a to se mu ještě přehnalo 80%, to je možná 98%. Mm -hmm. který to jako nedodržujou takovýmhle způsobem a jsou fakt jako jedno až dvě procenta který to dodržujou úplně úplně jako striktně a proto jsou tak vysoko jako Silva by pravděpodobně mohl být jako jeden z nich, i když o něm jsme taky jako slyšeli, nebo on sám to vlastně říkal, že jeho strava taky dlouhou nebo velkou část kariéry nebyla ideální a kvůli tomu byl i často zraněný Myslím si, že i nedávno jsem čítal rozhovor, myslím, že to byl Nějaký futbalista, teraz nie som si istý, či to bol Royston Drenthe, ak sa na něho ale mm. byl to nejaký takýto futbalista proste, ktorý šiel hrať do Ruska mm. a proste on verejne potom priznal v televízii, akože do rozhovoru povedal, že fľaša vodky bola v autobuse toho ruského klubu bežným štandardom. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. A to prostě OK, povie si Rusko, ale predsa. Tí hráči sú v Rusku celkom dobre platení, je to bola nejaká prvá je. liga určite a už to někde dosáhli, prostě Aj v Rusku je konkurencia, ok, Rusko možno nemá taký futbal úplně, že světové úrovně, ale ta konkurencia hmm. je tam velká a keď sa chceš presadit v tej ruské lige, tak musíš niečo pro to urobiť, nespadne ti to úplně, že len tak asi zrazu v národnom týme alebo hraješ prvú ligu, určitě těch lig majú veľa. těch futbalistov je tam veľa, čiže ty už niečo musíš urobiť pro to, aby si bol vyššie niečo oveľa viacej, ale potom Čítaš, že prostě aj tak prostě, hej, že borci po zápase si tam prostě, alebo před zápasem si tam šupují vodku, jo? Hmm. Takže hmm. právě, právě, to jsou, to jsou jako, ty věci, o kterých jsem jako mluvil a, a na druhou stranu je to extrémně těžké, ale proto, díky tomu je Ronaldo v tolika letech pořád jako nejlepší, nebo jeden z nejlepších, jo. víš co? Je to tak. To je, že když už to někdo dodržuje, tak má obrovskou, ale obrovskou výhodu, ale on je to fakt složitý to dodržovat. Protože to je zase, zase i fotbalista musí být extrémně psychicky silný. Zase točíme v tom, že fakt ta, ta psychika a to, jak ty seš individuálně jako odolný vůči těm venkovním vlivům, je naprosto rozhodující. Protože víš, jak to funguje. Jsi fotbalista, dáš párkrát gola, najednou jsou s tebou všichni kámoši, už tě zvou, zvou tady na párty a už tady pojďme pít, víš, tady tady máme, na, můžeš přijít nám na privát, budou tam holky, je tam pití zadarmo a tak dále, víš, a už se ten život je prostě semele, ať chceš jako ne nebo ne, tak tě to tam dostane. A čím seš lepší, tím víc těch příležitostí je. Mm. Takže takže není to jako úplně easy, ale samozřejmě pořád v porovnání s manažerem to podle mě není není takový extrém. Souhlasím. Mm -hmm. Pojďme tak zkrátka uh, šálke, klub z Gelsenkirchenu se pokusí proti Borusy nepředložit sérii bez vítězství na 25 duelů. Šálke před pár dňami suspendovalo dvojicu hráčů Bentaleb a Harit za potýčku, takže se sta s Ibiševičem Zranění jsou Pacienta Sané a Ahmed. Čo je dôležité, budeme mať 11 hráčov na trávniku, ktorí tam nechajú svoje srdce a dušu. V tým je spokojnosť s rozhodnutiami, ktoré sme nedávno urobili. Snažil, se najít sa pozitíva súčasný manažér Šalke Manuel Baum. Tak vieme, že Šalke malo finančné problémy, predalo svojich najlepších futbalistov, vieme, McKenny, Nibel, uh, e, vlastně vlastne aj Todibo z hostování, ktorý mohol mať nejaký potenciál. Hmm. Ďalej tam bol Teraz idem z hlavy, nesmíme si ty všechny jména, které tam prostě boli. Víme, že nedokázali koupit ani Kennyho z Evertonu, jo? Prostě tam ta výkupka byla pro nich velká. Do toho, no prostě, obrovské problémy v šálke. Nevím, jako hráli s tím Dortmundom, myslím si, že prehrali. A zřejmě v této sezóne budeme vidět zostup takéhoto tradičného klubu, v ktorom to prostě už ale dlhé roky nie je nie je ideálne. Určitě ktoré to nie je ideálne. Proste Šálke má za 9 zápasov 3 body a skóre minus 22. Ako človek, ktorý prial túto prácu, vlastne ten Manuel Baum, ktorého tam dali niekedy koncom septembra, tak prial možno tú najhoršiu prácu, jakou mohl prijať. Trénovať mm -hmm, v tejto mm -hmm. situácii Šálke. Ja neviem, ja to prirovnám ako kedysi k Sunderlandu, jo. Já to stále tak robím, ale Yes, jo, souhlasím s tím. No. teraz do šálky, je, je, samovražda, ty máš nějakou, no, kariéru vybudovanou, nějaké meno a bez ohledu na to, co se v tom šálke děje, ty jak tam neuspěješ, co tam neuspěješ, tak tvůj kredit je brutálně uh -huh. dole. A no jasne. a na to už nikdo kouká nebude. Nebude nikto, lebo ty si to nedokázal, takže ty si prostě, no jasne, no, ty právě. si out, že čau, prostě, nemáš šancu, prostě máš nějaké meno, dodrbe si ho. Ak si možno mal meno, stratil si ho, teraz priestor v šálke, ak opět neuspěješ, to meno máš ešte horšie. No, Čiže je. za mňa ísť do šálke, prijať túto, ako že možnosť ísť trénovať, je úplná samovražda. A ja strašne oňujem manažérov, ktorí majú možnosť ísť niekde trénovať, ale prostě povede, že to nie je klub pre nich, alebo že nesúhlasia s týmto projektom, ale proste vyslovene ten klub odmietnú ja. a pritom sú to ľudia ja. nezamestnaní, dá sa povedať, ako uh -huh. samozrejme asi. Majú finančné zabezpečení, jo, ale že prostě ten borec hledá si prácu, povím to, přijde to úplně k bežnému člověku, přijde mu nejaká ponuka, dokonce dobre platená ponuka, jo, že fakt mm -hmm. dobre platená ponuka a on si povie, a většinou, že mně sa tento podnik nepáči, ta firma nepáči, že ja tam nejdem a přitom ti dávají dobré plachy, všetko je fajn, jakože na dobrá no, ponuka, no. jo, dobrý pracovný yes, čas v uvozovkách, yes. všechno sedí, ale ty si prostě povieš nie, ta firma prostě, mně sa nepáči, ja ich stratégia, jako, alebo že čo robia. No, a ty tam no, nevieš. No, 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 toto si podľa mňa, jakože akože veľké gule to potrebuje podľa mňa toto urobiť. Souhlas. A ocením Souhlas. všetkých Souhlas. manažerov, ktorí to akože dokážu nepre... A za mňa, ako vravím, ísť do šalke, to je... Pff, za to, tejto je si... te, no. to je samozřejmě. Ten bám tam mm. reálne nevydrží do konca Vianoc. No to ne. Hele, prosím tě, uh, přečti jenom další téma, já jsem za 20 sekund zpátky. Jo, takže další téma bude taká, mm -hmm. že Gattuso slíbil, že se Neapol pokusí získat po pre Maradonu trofej. Slavný Argentínčan, který v středu zomrel na infarkt, dovedl v 80. rokoch tým SSC k jediným dvom titulům v talianské lige a k získu pohára UEFA. I preto je Maradona v Neapoli legendou a v meste pod něm truchli podobně jako v, rodine, v rodné Argentíne. Starosta Neapole už v stredu uviedol, že po nejslavnějším hráčičovi klubu nechá pomenovat celý stadion. Čiže vlastně San Paulo zmení názov na Diego Armando Maradona Stadium respektive Maradona Stadium. Tam se to vlastně řeší, či to bude Maradona Stadium, alebo Diego Armando Maradona Stadium. Tieto dve názvy sú v No a teraz je to samotné vyjadrenie. Je snad, že po Diegové umrti ve mieste vládne úplně jiná atmosféra. Doufejme, že mu budeme môcť vinovať něco významného a vyhrát pro ne nějakou trofej. Ve mieste se o tom mluví už dlouho. Povedal trenér neapolských futbalistov Gattuso po štvrtkovej výhře 2 nad Riekou v Evropské lige. Čiže asi asi t... toľko. Ešte tu vlastně rozpráva Gattuso tu svoju príhodu s Maradonom. Mal som možnosť mnohokrát s Diegom rozprávať a několikrát sme spolu boli na večeri udělal chyby v osobním životě, ale za to, co vo fotbale dokázal, bude žít na veky. To vlastne povedal talianský majster světa z roku 2006 Gattuso. No a vlastně Neapolu se celkom pod Gattusom aj darí. Či to bude na titul, to, to neviem. Zatiaľ to AC ide asi trošičku lepšie. Juventus podľa očakávaní stráca. Schválně ešte si otvorím tú tabulku série A, aby som to nejako dal na pravú mieru, že ako na tom je vlastne Neapol. Ale ak sa nemýlím, tak sú za... za Pátý jsou. Sú až piatý? To som nečakal. Mm -hmm, ako Juventus 17. OK, tak som myslel, že jsou trošičku ešte pred tým Juventusom. Každopádne aj tak potom v minulom roku je to zatiaľ relatívne dobrý štart. Samozrejme AC je úplne hore. Ale aj tak je to pomerne dobrý štart na Neapol vzhledem na tu minulý rok. Na titul to bude hodne ťažké. Teoreticky Európska liga. Bolo by to fajn. Uh, a tak ešte pred dvomi týždňami sme vlastne od Diegovi prostě vtipkovali, jo, že prostě party maker a srandy a prešli dva týždne a Diego zomrel. Je to tak, no. Je to, je to silná vec, no. Ja som stále vyrastal na tom, a keď som bol mladý, tak jakože mladý, keď teraz som mladý, ale uh, keď som bol malý, tak já ja som možno ešte ani futbal nejako tak viac nevnímal, ale všeobecne jsem vyrastal v prostredí a v domienke, že jsou dva najlepší futbalisti na světě. Pele a Maradona. Nikoho jiného, mm -hmm. prostě, já ja jsem nikdy nepočul v okolí mě v správách nikde, aby se reálně spomínal někdo jiný. Prostě mm -hmm. já ja jsem vyrastal v tom, že vlastně vyrastám do generácie, do které byl prostě nejlepší futbalista jeden z dvojice Pele a Maradona. Bez toho, aby jsem věděl, co ty borci dosiahli, jaké byly jejich kariéry, prostě... Já ja jsem se možná narodil a mě povedali, že nejlepší futbolista je Messi a Mara, uh, Pelé Pele a Maradona. A tak jsem žil mm -hmm. dlho. Vážně. Do 16. rokov možno. Jo, souhlas, souhlas. To se generace Pele a Maradona. Ono se o tom fakt bavilo, bylo šude a všichni furěli Pele Maradona. Hodně tomu pomáhala i ta rivalita Argentína versus Brazílie. že? Určitě. Takže jelo se o tom dost. V tom jsem jako vyrastal já ja vím, že mě teraz Štepan odsúdi, ja stále tvrdím tu svoju vec, ktorú tvrdím už asi 3 roky, roky, odkedy toto číme, že prostě za mňa sú Messi a Ronaldo pred týmito dvoma borcami. Já ja viem, že ma Štěpán ukamenuje, ale já si to stále myslím, že prostě Messi a Ronaldo jsou jednotky. Potom je ten Pele a potom sú hráči ako Krajf a Maradona, respektive oni dva. To je asi moja prvá peťka, že fakt Messi a Ronaldo, dajme tomu na tej delenej prvej priečke, potom je ten Pele a potom Maradona, možno Krajf, a potom zbytok sveta. Mm -hmm. Ale už také takéto tvrdenie, že Messi, Messi, stále toho Messi ho Pele a Maradona sú najlepší futbalisti. Každopádne Maradona to, čo dokázal a ako on dokázal ustať všetky tie súboje, ako ho okopávali, hmm. tak to je ty To je ako, ako keď prostě pozeráš videá Besta. Prostě tam kráv, pro lomali, mě. lámali mu tam nohy, také zákroky, že v dnešnej době by sa chlapci nepozbierali zo zeme. Vůbec. A, kámo, a on prostě ho tam sundá a on, on nič, on prostě nespadne, on, bechá, on beží ďalej. To, to, je krása. Ja. To bylo brutální. No, a já jsem o Maradonu mi robil aj video, také spomienkové a tam som sa dokonca dozvedel, čo on vlastne, v... to som vôbec nevedel, ale že ako hmm. on sa pobil v drese Barcelony. Kámo. Aha. To byl, jeho, myslím, posledný zápas za Barsu. Jeho tam celý zápas okay. hráči Bilbao okopávali. Ale jakože mm -hmm. brutálně. A tam sejmu brankár, Mardonovi mi nervy, začala bitka, hromadná bitka. ale šupy. To nie je prostě jako teda, že buchneš hráča a on se zhodí, aby ten duhlík dostal červenou. To byla prostě mm -hmm. ferovka, jo, prostě šupy. <laughs> okay. a Maradona normálne. tomu brankárovi, čeho předtím asi třikrát sejmu. Uh -huh. ten brankár nějako kľačal, alebo čupel, alebo něčo. Mardona uh -huh. vyskočil, normálně naskočené koleno dal brankárovi. <laughs> kámo, normálne kolenom na bradu, brankára vyplo, ale to nič, to sa bylo ďalej. Aha. Normálny, taká mas, já ja som tomu nerozumel. To mi pošli, pak to chci vidět. Jo, ako to, to, ti určitě najdem, klidně, že ti to aj teraz pošlím, si to můžeš tak klidně. <laughs> pošli, já jsem na to však pošli, ja jsem to podívám teďka. Ale tam, myslím, tam bude prvá, akože nějaká dvě minutky, že ako ho okopávali, že prostě fakt mm -hmm. masaker a potom ta bitka a to naskočené koleno, kámo, <laughs> tak to buď, akože. to je, Zraj. jo, jinak, kdyby budete hledat na YouTube, tak nějak to pod názvom, že crazy, jak to je, crazy fight, including Maradona, Barcelona vs. Atletico Bilbao 1984, keďže my vám asi link opět zabudneme hodit do, do, do komentov, klasicky. <laughs> klasicky, čiže takto si to najdete a fakt vám to odporúčam, lebo. Toto som fakt nevěděl, že Mardona také niečo akože sa udialo. Já vím, že mal problémy v Barcelone, ale že reálne toto se tam dialo, to som netušil. A schválenke, k... na to. Ty pičo dostala hroznú, <laughs> ale ale kámo, strašnú prostě. Hoskopávala jako solidně, no. Ty, pi... No, nevím, no, si nemůže ani přivzat, při, převzít míč, protože oni prostě jdou za ním a přejdou mu kotníky, víš. Cikoka. Ale brutálně. Je. Ježíši Kriste. Kámo, to je hrozná jako vražda, ale tam. No, čum na to? Čum jednou ho sundal, on to ustál a podruhé a čum. Šup na kotník sklus, tady loket na zdar. Kámo. A tady mu dali úplně loket a nic, ani nebyl faul. Teď, teďka skopli ve vápně, ještě šli seřvat. Sežva, <laughs> jo, takhle <už> jsem tam. <laughs> Všechno pes sundal přes tu nohu. Kámo, hrozné šupiny. ne? Ty král. Jo, to je extrém, kámo. Ježíš, toto na kotník, to je prostě redka jasná tohle. To jsou hrozný vraždy, jako. A ten tak teda s dvoumi přiš... nohami zo zadu. Ty pičo, jak bude to koleno, kámo. <laughs> oh shit. On normálně to brankára vypol. Ty pičo. Hej kámo, jak tam po sebe skáčou nohama ty hráči, no. ale. Víš, tam jenom je bitka, víš, a nevíš, odkud ti přijde jenom jako. Oh, to koleno, je ješiši maria tak to muselo být. Ale víš, dal koleno a, a, naskakuje už na dalšího. Víš, kolika, kolí, má, kolika má na hruď úplně. Víš, na zdar, pojď, vypnutě. Ale jakože fakt, toto je scéna, kterou jsem o které jsem fakt nevěděl. Vůbec, já taky ne. Fakt, to, co jsem vnědl, že takáto bitka reálně bola v takom velkém zápase. Samozřejmě víme, že pár jich bolo tých bitiek, ale že toto se dělo v zápase Basna Bilbao 84. To vůbec. a že to koleno tam vůbec dal, to bylo. To jsem se fakt no, dozvěděl až no. teraz. Jo, ale to, keď jsem pozeral, tak si vradím, že jednak jsem obdivoval to, a ak... Kámo, ale ale furt tam jdou po sebe, víš, stále. tam teďka patnáctka nebo třináctka, víš, úplně už, úplně už byl klid a tam nějaký hráč byr, byl bá, jenom tak pobíhal a on, on, on mu na mé hodil tu, víš, kolíky na záda, na zdar. Jo, jako... Víš, ale pak běžel <laughs> dál a jako by nic, víš, začal koukat, že víš, pořád dal jsem mu kolíky na záda, nevadí, a jdeme dál, ty vole. Jakože strašný masaker, no. Pak i fanoušci tam, na, nebo lidi z tribun tam jo? nakonec vběhli, hustý. Ale masaker, si to byl ten point, timo. že ty subo, jak si pozeral, tak akože... Nemůžeme se divit, že ten Maradona tak vyletěl. Protože to, co on tam vůbec. dostával, celý ten zápas, tak to, mm. to je něco... Kámo, reálně, to je kdyby toto dostal Neymar, co by robil? <laughs> tak jako Neymar, no. no asi by nebyl spokojený. <laughs> Ale prostě by se kámo přizpůsobil, jako každý. Víš, to prostě... Ty hráči simulují, protože jim to umožňuje doba. Mhm. Mm to je prostě fakt, kdyby jim to neumožňovala a ne, nedo, nezískala, nezískávali by ti výhodu, tak to samozřejmě nedělaj. To je všechno, je to jenom odraz doby, jak říkají kluci z Kontrafaktu. Mm. Asi, Takže, ano, no, každopádně aj tak to bylo něco skvělé, něco skvělé to sledovat toho mm. Maradonu. Zvlášť teraz, že prostě, když jsem si to zpětně pozeral ty videjky, tak povím si, kdy klobuk, klobuk dole, co on tam dokázal po No jasný, no. Určitě jako. Já se schválně, mě zajímají statistiky, jaký má Maradona. Tě. A u Barcelony mal brutální statistiky. A to ještě se liečil z choroby pečeně a mal tam ještě dvě také těžší zranění. Ale aj tak ty statistiky na tubu má brutálne. On tam má nějak 58 zápasů a nějakých skoro 40 gólů kámo. Hele, v Barceloně. má 43 zápasů, 30 gólů, což je super. Jako. E, bylo to víc, to není kompletné. Nějak 58, 40 tam je, nebo nějak Aha. Ta, a tohle je jenom Liga a Cup Winners Cup. Aha, může být. Jenom Liga a Cup Winners Cup, tak 43, 30, ale nejsou tam asistence započítaný. Mm. Zajímalo mě nějaký. byl v Sevě, to jsme i nevěděl, že byl v Sevě. Jo, iba rok. Tam už to už bylo po. Po té aféře s kokainem, kdy dostal štanc v Neapole, respektive od fotbalu nějaký rok a pol dostal a byl 15 měsíců. To mm. už byl ten Maradona vlastně už na ústupe, jo, už vyhrá majstrost. No, vlastně vidím, no jasný. A, no. A tak. Mm, ale masakr, no? koukám v Neapoli 257, 115 gólů a 29 mm. asistencí. To jsou jako brutální čísla. Ale zase, srovnej tohle s Messim a je to nic. Jo. Víš, jakože nic prostě, to je jako, on má, on, jako když to takhle, když to řeknu hodně blbě, tak Maradona tady má za celou dobu v Neapoli 115 gólů a Messi jich dal 90 za jeden rok. Je to tak? Jakože víš, že čistý fakt. On byl v Neapole, který klub bol dole, klub byl strachy tabulky, jo, 15, 14, Jasně, jo, jo. on ho vyťahl hore, posledně, až tomu titulu, za to obrovský Jasně. kredit, jo, ale... My se pozorujeme na to, co ty hráči dokázali individuálně, je to stále tak tvrdím. Přesně tak, A no. Sa... Jako Maradona byl spor jako úplně úžasný fotbalista, jako, o, tom, o tom žádná, úplně jako bůha. Uh, top 5 celý historie je určitě za mě top, uh, no top 3 asi ne, ale top 5 určitě. Jo, top 5, já jako souhlasím. Celý, celý historie jako Já jsem to svoju pečku povedal, tam jako za mě je to skoro jasné. Jo. Já to mám asi podobný, já možná jedinýho, že já tam mám hodně blízko k tomu bestovi. Ale otázka, no, to je to takový jako diskutabilní, že u něj to je hodně hm, hodně z nějakých těch uh, citových, že fakt jako já jsem ho sice nezažil hrát, ale jak jsem o něm dělal ten e-book, prostě asi na 20 stránek. Tak já jsem fakt koukal celou jeho kariéru kam. Já jsem koukal zápasy zpětně, který hrál best. Mm -hmm že, že fakt víš, viděl jsem obě, obě ty finále s Benfikou viděl jsem spoustu ligových zápasů, viděl jsem ten zápas, ve kterém dal šest gólů best, takže víš, fakt jsem si dohledal totálně archivní záběry, které jako už teďka ani možná nejsou dohledatelný na netu, jo. A všechno byl, že to právě... že obě finále s Benficou, že tomu nějako nerozumím, jak si to myslel. Mm, tak oni hráli dvakrát s Benfikou že jo. Uh, finále, jakoby tehdejší ligy mistrů. Mám pocit. Teďka nevím, jestli se nepovedl nějakou pičovnu, ale myslím, Ako že... to no. finále 68? Ne, ale oni hrali dvakrát, kámo, to finále. Tak 68 ho vyhrali, to je známý fakt. No, ale oni, já myslím, že hráli dvě, jakože to první možná prohráli, ale teďka nevím, jestli... Počkej, jo. Hmm, počkej. 67, 68. No, pečkej, ale... To právě, že... T... Kámo, ja, tak já, ostal, já mám takový si pocit... Že to jsi se pomýl, alebo něco. A kolik jsi říkal, že to vyhráli? 66? 67, 68. To je vlastně jej, to prvé vítězstvo 10 rokov po tragédii po Busby Babes se vlastně vyhrál prvý hmm. evropský pohár. Kurva, ale tam byl ještě nějaký zápas, ty vole. Počkej, já tam dám George Best versus Benfica. Tak ti určitě vyskočí to. A komohl tam být nějaký zápas, ale že by to bylo. Jo, 66, na... ještě. Bylo to ještě v roce 66. A počkej, kurva. Ale byl mě, to nějaký. Jo, sorry, to nebylo, to nebylo finále. Je, yes, sorry, to bylo, to bylo čtvrtfinále. Mm -hmm. jo, Ten zápas sorry. skončil 1-5, pozerám. Yes, yes, okay, yes, yes tak, 5, taký zápas samozřejmě... Um, o něm nevím jo, ale prostě nevím, s kým v roku 66. Yes. Já jsem myslel, že automaticky dátaž nějaký velký zápas v finále, nebo no. něco, že. No, já jsem to bral právě kvůli tomu, že on to byl takový, že v 66. byla Benfica jako úplně neporazitelná jo, prostě... Prostě. Oni, oni byli úplně nesmyslní a právě Best v tom, to byl tým tým Eusebia. Jo. A Best je v tom zápase totálně zničil. Jako jednak dával první dva góly, ale fakt byl úplně jako neuvěřitelný jako v tom zápase, mm. že on to tam fakt bom, bombil úplně a to byl jakoby ten první zápas. Ale ten rok mám pocit, že United jako nevyhráli tu ligu mistrů, že nakonec. Že oni sice vyřadili tu Benfiku. No, tak určitě nevyhráli, určitě. 68 vyhráli prvýkrát. No. A, ale byl to takový milník, že Benfiku snad, nevím jak dlouho, ale nikdo je jako nedokázal porazit. Že, že, fakt byli úplně, že prostě nejlepší tým tehdy byla Benfica. Já bych to přirovnal k Barceloně pod Guardiolou. Že fakt jako, že byli úplně jako neporazitelní ta Benfica. Mm -hmm. No a, a, United je prostě zničili, no, zničili 5-1. A Best tam hrál nějakou to... Jako, úlohu velkou, jo? No tak bez dával jednak první dva góly a zároveň byl, jako, byl vyhlášený nejlepší hráč toho zápasu. A byl to vlastně takový souboj, že Best versus Eusebio. No a Best ho totálně jako zastínil. Mm -hmm. A teďka já... Tady se nejde rozkliknout ještě ten první zápas, jak to bylo. No, to je dost jako historie. No, No a potom, potom v tom finále, tam tuším, že Best dával, nevím, jako jednoho určitě. Možná. On dával Brian, Kidd dával, a Bobby Jednoho Charlton dával, dával best. Yes. Takže Charlton 2, Kit jeden a best no. taky jeden. Ale tam myslím, že Best měl úplně to solo takový v tom finále, protože ho tam snad i skoply a on, on, se, on se nezastavil a mm. běžel furt jako dál. Mm. Takže a to jsou, to jsou jakoby ty zápasy a těch zápasů bylo mnohem víc, který jsem právě o Bestovi koukal a to je fakt, jako já k němu mám fakt hrozně blízko, díky tomu, že já jsem, viděl jsem film o Maradonovi a ten mi jako taky hodně pomohl, ale o jsem toho jako reálně moc neviděl. Víš, já tak nějak vím od lidí, že jako byl jako nejlepší nebo jeden z nejlepších, ale víš, viděl jsem nějaký ty highlighty samozřejmě z mistrovství světa ale jinak jsem jako nic takového neviděl a právě možná k tomu Bestovi mám hodně blízko právě kvůli tomu, že jsem si o něm jako tolik Může studoval to, to, to. a klidně já můžu i vyhodit možná ten e-book o tom Bestovi, protože on je napsaný, já ho jenom můžu najít a můžu ho dát někam na stáhnutí, takže pokud budete chtít, tak napište klidně do komentářů, já vám to hodím na mé za free na stáhnutí, protože ten e-book je jako hotovej. Asi tam budou chyby, psal jsem to čtyři roky zpátky, že jo? takže úplně to nebude dokonalý, možná už to pět let starý takže jako dokonalý to úplně nebude, ale koho zajímá nějaký info o Bestovi a nechcete si to úplně jakože hledat ty vole desítky hodin Věc na to mělo, tak na vám... video, co si nahrával na fotbal netradičně, tak je dlhé. A jo, kámo, yes, yes, je o tom video, vidíš, máš pravdu. Yes, yes, yes. To si vlastně třeba prerozprával ten e-book? Přesně tak, já jsem jenom přemluvil ten e-book, ne. Jo, to video se jmenuje Maradona Good, Pele Better, George Best. Má to 31 minut a vlastně tak na to se podívejte, dejte si do Google Maradona Good, Pele Better, George Best a je to fotbal netradičně podcast normálně na, na našem, na našem YouTube, je to tři, tam 32 minut prakticky mluvím, jako by to je docela crazy, ale je to takový jako novo, nebo takový ne novodobý, ale je to prostě podcast, ve kterém jsem sám. <laughs> <laughs> jo. Takže tam jsem prakticky jenom mluvil o tom, protože jo, byla mi, asi mi bylo líto toho, že jsem ten článek jako nepřemluvil, nebo že bych ho nechal, no jen tak. Mm. To je, a to je, hele, tohle je suverénně nejlepší video, který jsem kdy udělal, jakože all the way, jako absolutně nesrovnatelný s čímkoliv jiným. Já si kámo pamatuju, na tomhle, na tom článku lomeno videu, bylo, to byly fakt desítky hodin práce na tom, než jsem se koukl všechny na ty zpětně, zpětně na ty zápasy, a než jsem si vyhledal informace, jakože články na netu a tak, a rozhovory, typy, že to bylo crazy, ale hrozně mě to bavilo, já jsem prostě úplně hltal jeho život a jednou se chci podívat na, na, místo, jako kde, se, kde se Best narodil. No. Chci tam jako jednou jet a prostě víš, jenom tam jet na to místo. Takže, takže tak, dostali jsme se s klasicky úplně kam jinam, ale co říká, nevadí. <sík> nevadí. <laughs> takže tak, ale samozřejmě Maradona taky jako zaslouží si zaslouží si za tu fotbalovou část určitě velkou poctu a určitě to byl absolutně famózní fotbalista, který převýšil několik jako generací. Já na něj nemám moc pozitivní pohled skrz to, co dělal jako o fotbal, pro mě to není člověk, který ho... Nevím, já bych chtěl nějak doporučovat nebo něco takového, prostě nemám, nemám rád fet, nemám rád tyhle věci, takže prostě ve mně to je jako hodně, hodně, hodně negativní Ale Ale to, on k tomu právě Bestovi, který těž žil taký život. Jo, ale je to alkohol, víš, že alkohol ještě tak nějak, je to taky moc, ale je to aspoň alkohol, víš, že si říkám, OK, ale... Nevím, za mě alkohol prostě těž, když to robíš v bestovom štýle a v 55 zomříš na vlastně otravu, jakože chorobu pečeně, jo. jo tak asi, už ho bylo asi až moc hodně, jo, prostě všetkého veľa škodí. Já ja vím, že alkohol je v zvlášť v našej společnosti Slovensko, Česko a v tomto našem bloku taky víc tolerovaný, jo, prostě. Hej, je to tak, ale ani hmm. to, čo žil Maradona, či Maradona, čo žil Best, určitě, je... určitě. Určite. Akože do nástěnky, do výkladu nedáš to, ten život byl bol, hmm. bol katastrofální. jo, víš, k čemu bych to ještě přirovnal, že Best žil, nebo Best nebyl tak mediálně vidět. A to byl možná, ten pro, to Myslíš, byl možná byl problém Maradony. Děť? No, myslím po kariéře. Víš, že za mě Maradonu, okay. On furdával dával ty jeho vyhlášení, že můžu trénovat tady, můžu trénovat tady pak i nějaký tým, jako trénovat. Argentinou trénoval na mistrovstvích světa. No, právě a že on se jako hodně tlačil do to, že Maradona byl extrémně mediálně jako vidět. Ako to jo. Já jsem to myslel právě Víš, že, tak, skrz že tu kariéru, protože reálně Best byl to tak první. To bylo prostě mega Já to na možná k Beckhamovi. Yes. Jo? Jo k Beatles. Jo. <laughs> úplně Beatles, je to je úplně, že to to říkám i v tom videu, že Best byl ty, jako že či Beatles šestý, mezi fotbalisty. Já ty, či kolik no bylo. <laughs> nevím kolik jich bylo, ale prostě Beatles Beatles udělali obrovský jako boom v hudbě a bez toho by se povedlo něco podobného ve sportu ve fotbale ja konkrétně. To fut, to fotbalovo no, takže... prostě k tomu Beckhamovi. Prostě Beckham byl novodobo prostě největší jako prostě most famous prostě Jo jo souhlasím. A bez toho dokázal ale 50 rokov, alebo 40 rokov skôr. Yes, yes, souhlas, no, To je jako že... Ale máš pravdu, že po kariéře jeho tam nějaká změnka o tom jeho životě nevíš jaká prostě, nikoho netrénoval vyhlásení z tej doby možno nějaké nesu určitě prostě pil, chlastal jo, ale no trošku se vytračil jiná doba prostě to je právě to, že je to jiná jiná doba to je na tom to, a ještě k tomu Bestovi to je fakt extrémně zajímavý tam jsou i věci, že on vlastně nikdo neví proč se jmenuje George Best on to prostě měl napsaný na kolípce a jeho reálný jméno bylo nějaký jiný, já už si to nepamatuju, jak to bylo úplně přesně, ale měl to nějaký jinak jako by to jméno a ale na kolíbce prostě měl George Best, takže a i v tom i nějak byly nějaký otázky ohledně jako jeho oficiální jako rodnej list a tak tyhle věci, že se nějak nedohledal nebo něco podobného, víš, takže tam fakt jako je no, jako extrémně zajímavý a pokud jako víte, kdo je George Best, i pokud nevíte, kdo je George Bash, tak se na to video fakt jako určitě podívejte, protože za mě, za mě to je, za mě, pokud fotbalový fanoušek podle mě tohle jako musí vidět, že to je úplně, úplně top, top strop a, a vědět něco o Bestovi je podle mě dost důležitý. No, Best je bůh. Jo, úplný. Ako a, bude vyzerať Euro pojď. 21? UEFA má připravené čtyři scénáře. Tak první scénář je ten, že se vlastně půjde podľa prvého scénára, s tím, že vlastně se využije plná kapacita toho štadiona. Druhá verzia, Peggy tretia 100%. Třetí, třetinová, úplně poslední scénář. Prázdné tribuny. Řeší se ale to, či se vlastně odohrá turnaj v 12 krajinách. Ja já jsem čítal, že v posledním období vyhrává vlastně Rusko, jako krajina, v ktorej se uskutoční Euro iba že bude jediná, že to zmenia mm. a bude to Rusko. Neviem, akože z jakého dôvodu vyhrávajú Rusy, ale zrejme vyhrávajú. Takže aj o takej varienke som čítal a potom vlastně už ten vývoj tých percent, to už závisí zrejme od tej pandemickej situácie v tej danej krajině. asi. Asi tak by som to mm -hmm. povedal. Yes. Čiže asi toľko tam píše, že sa to má rozhodnúť 5. marca. Za mňa <laughs> 5. marca sa má rozhodnúť, bude sa hrať niekedy v júni a keď sa pozrieme na to, čo se tu děje, každý mesiac niečo iné, tak rozhodnúť o tom 5. marca je úplně, ale fakt úplně bezpredmetné. Ale musíš dát vědět dopředu, nemůžeš říct té zemi, že za dva týdny bude mistrovství Evropy, víš co? Jo, ale tam já ja jsem to byla tak, že UEFA by měla rozhodnout asi s tou naplň, naplněnostou 5. marca. Hmm. Okay, to mi přijde blbost. Tak to je blbost samozřejmě, ano. Samozřejmě, to je tak předběžný. Jo, samozřejmě, ta krajina musí sa na to vědět připravit. Myslím si, že aj vyberú takovou krajinu, která na to je pripravená, že štadióny splňají tu normu, víme, v Rusku boji jo. MS, takže asi to mají připravené relativně OK, hmm. Dajme tomu, jo. Ale yes. jakože rozprávať o tom, že či na eure bude v júni alebo v júli 50% alebo 100% alebo 20%, nikto je úplný, jakože šuvík bezpředmětné to nedáva. Yeah. prostě ľudia si kúpia lísky a potom zistia, fú, tak my tu vlastne nemôžeme 50% ľudí, že to je blbost. A teraz čo tie lísky budú brať? <laughs> ja si to ako neviem predstaviť, no. no. tak budou je vracet, jo? No. Asi. To je, jako za mě není takový problém. My jsme taky měli mm. přece spolu na Chelsea a prostě se ty lísky vrátili. Mm -hmm. Ako jo, no ale... Chelsea Bayern konkrétně, Chelsea Bayern, víš, no. jako, že není to nic příjemného, ale ok, jakože prostě stane se, je ta situace taková, že prostě... Asi, musí to no, si s tím asi budu rád, no. Mhm, mm určitě. Morata se podle Pirla může stát jedním z nejlepších útočníků. Po úterní vydřené výhře 2-1 nad Ferenc Fárošem vyzvihl Pirlo Moratu, který ve druhé minutě nastavení vstřel vítěznou branku a zajistil favoritovi postup do osmi finále mistrů už po čtvrtém kole skupinové fáze. Podle kouče se španělský reprezentant může stát jedním z nejlepších ofenzivních hráčů. Střídející Morata přišel na hřiště po hodině hry a útok staré dámy hodně oživil. V jedné velké šanci trefil tyč, těsně před koncem pak hlavou se štěstím překonal brankáře soupeře. Přímá řeč, je to silný hráč, potřebuje být jen konzistentní a mít sebevědomí. Pokud je na tom dobře psychicky, dokáže všechno a může se stát jedním z nejlepších útočníků. Když dobře trénuje, hraje a skóruje, je důležitým hráčem nejenom pro United. No, pro United Stivole, nejenom pro Juventus, ale i pro svůj národní tým. Pracujeme na tom, abychom ho dostali do nejlepší formy. 28-letý útočník se do Juventusu vrátil v září na hostování z Atletika Madrid. V této sezóně za starou dámu dal 7 soutěžních gólů v 10 zápasech a je druhým nejlepším střelcem týmu po Ronaldovi. V aktuálním ročníku ligy mistrů skóroval Morata pětkrát. Nic se ve mně nezměnilo, jak už jsem říkal mnohokrát, během kariéry se učíte. Jsem teď komplexnější hráč. Ve 22 jsem dával pozor jenom ve chvíli, kdy byl míč blízko mě, ale nyní zůstávám koncentrovaný, protože každý balon může být rozhodující, uvedl Morata. Co ty a Morata? Hmm. Hraje v tom eventu se fakt výborně, dává góly, důležitá věc. Otázka. Má 28 rokov, a já to tvrdím už asi dva roky. On nikdy jako útočník číslo jedna, a když vím, že teraz má Ronalda vedle seba, jo, ale on prostě nikdy jako ten hlavný útočník neúspěl. On nevím, či dal v kariéře v nějakom týme víc ako 20 gólů, myslím, že tuto metu nepokoril nikde. Ani v té nejlepší sezóně v United v Juventuse to nepokoril. Mm -hmm. Že nedal v ligovej sezóně víc ako 20 gólů. Yes. Čiže já ja mu Ako má tam toho Ronaldo, že on kvázi není ten prvý útočník, ale Juventus nehraje na jedného útočníka, hraje na dvou útočníků, má je tam od toho, aby dával ty góly. Protože, když jich uh -huh. nedá Morata, dá ich Ronaldo, když nedá Ronaldo, tak je tam jen Morata. A on ma prostě nikdy nikdy nepresvedčil. Má možnost v Chelsea úplně zlyhal. Má možnost aj v Realu být prvým útočníkom. Zlyhal. Prostě nikdy nedokázal být ten hlavný ťahun toho mužstva. Takže já jsem taky jakože stále otázný, či dokáže ťahať ten Juventus. A keď ano, má možno trošičku výhodu, že ta pozornost, ten najväčší tlak je právě na Ronalda, ale mm -hmm. ale ale aj také já ja neviem prostě tomu já už nějakou, ako prostě nic že neverím, Dáva goly, ok, ale že by dokázal být prostě úplně top, top level, povím to, nejlepší střelec talianskej ligy, tomu neverím. Já z dlouhodobého hlediska asi taky ne, ale hlavně s tím já mám problém je nakupování hráčů 28 plus za velký peníze. To je, už jsme tohle jsme řešili i u Grizmana. než šel do Barcelony. Teďka nevím, jestli jsme to řešili a pokud jsme to neřešili, tak jsme udělali chybu, ale u spousty hráčů, kterým je 28, 29, tak já na to jako často upozorňu, že prostě tam, když se stane fuck up, tak je konec. A ty mu dáš smlouvu na 4 roky a já nevím, já tímhle úplně fanoušek nejsem. U Moraty je to trošku jiný, že tam prvně jde hostovat, což se mi velice líbí a je to mnohem, mnohem chytřejší a mnohem lepší varianta. Ale je, i tak, si hostovat, nejsem jako... nejde hostovat, ale stále teraz bude za dobré výkony, oni si hmm. povedali, že ho jdeme podpisat a tak mu dají ten troročný kontrakt. No jasně, můžete, tak mu dají určitě, určitě. kontrakt a možná by nevěděli, aká bude forma. Otázka teraz mu na tu podpíšu, ale to, že mal tuto sezonu dobrou, je stále tam je ten otáznik, hoci mal dobrú z jednu sezonu, ale jo, jo, stále je to posed s veľkým otázníkom, jo? No jasne, no, určite jo. Ale ok, šance je nějaká menšia. Ale ako taká Morata podvádza fakt výborné výkony, dáva góly, ok, ja len vravím, že prostě nikdy nebol, nedokázal by tým hlavným gólovým ťahuňom. Ok, je tam Ronaldo, to je akože velká pomoc, hmm čo by mu možno mohlo vyhovovat asi najviac v že prostě má vedľa seba toho ešte gólovejšieho hráča a že ten tlak na neho nie je taký veľký, lebo keď si spomenieme na Moratu v Chelsea, to bolo, to bolo dnes. Prostě všetky oči proste na Moratovi zlyhal. má možnost v reále, nedokázal to. Proste nikdy nedokázal být podle mňa ten, ten, ten hlavný, ten, prostě ten největší, tá najväčšia hviezda, poviem to. No jasný, no. A By the way, zase se řeší psychika. Když v Chelsea prostě skončil kvůli psychice a teďka první nebo jedna z prvních věc, co říkal Perlo, pokud je psychicky v pohodě, dokáže cokoliv. A to je to, o čem jsme se bavili u těch trenérů, ale zároveň i u těch hráčů. Mm. Ta psychika je naprosto rozhodující. No. Čiže Morata velké prekvapeně pre výkonami? Mm. Ale já mu v dohodobom... Příjemný, příjemný překvapení. Ale já mu v dodom horizontě fakt neverím. A ak by odišel Ronaldo a že by on mal být ten hlavný tam borec. Hmm. tak tomu neverím vůbec, Ale popri Ronaldovi to může být celkom OK pro něj situácia. Ale ako náhle sa dostane do pozície, že Ronaldo odíde, najmä tomu, a že teraz OK, tak nemusíme kúpať útočníka, alebo niekoho, že máme Moratu, tomu absolutně neverím. Mm -hmm. má úplne stejný názor. Hmm. No. Je to tak jinak já jsem na teďka jak jsi mluvil, tak já jsem na jakože na fotbal, tady, jako na YouTube připnul to video s tím bestem mm -hmm. a připl jsem ho, že když si to někdo právě otevře, tak aby to našli i noví lidi, protože já jsem vlastně na to video úplně zapomněl to video jsem vydával v lednu před rokem přesně, nebo přesně ne, prvního první 2020 jsem to vydával mm -hmm. a takže aby si to lidi jako mohli mohli se na to podívat i zpětně, tak, tak jsem to tak jsem to tam připnul jo. A další téma, co tu máme, Raul Jiménez přiznal zájem Manchester United, a on je to, jo to je tvoje téma, kluku. Čiže jako povedal, práž, Raúl Jiménez přiznal zájem United, no a teraz to správa Jiménez. V jeden se zobudil a chtěl má Juventus a United, jo celkom dobré ráno. Z toho, co vím, byly podané i oficiální ponuky, dohoda však nikdy nebyla na stole a prestup se neudělal. Ak sa tak ale raz má stať, potom to bude muset byť najlepšia možnosť pre mňa, pre Wolves a pre tým, ku ktorému sa pripojím. Pravda je však taká, že som veľmi šťastný vo Wolves, ktorého som dôležitým hráčom. Je stále fajn zostať na mieste, keď sa cítim veľmi dobre. Na druhej strane ľudia v týme vedia, že nie som spokojný so svojou formou, stále chcem totiž dosiahnuť to viac. Povedal Jimenez, ktorý vlastne dal v minulom ročníku Premier League 17 gólov a ďalších 10 pridal v ostatných súťaž, čiže 27 gólov. No a v nové sezóně má 4 góly v 8. ligových střetnutiach. Takže asi toľko. Včera se zranil, má vraj prasknutou lepku. Vlastně rozbil mu to David Lewis. Hmm. Takže otázka, koliko bude mimo? Asi dlho. Ja nevím, ani koľko asi sa, a nevím, koliko se může taká zlomená lepka jakože hojí, To jsem nikdy nepočul, aby měl hrát zlomenou lepku. Kámo, ten Čechovi se stalo něco podobného přece. Jak mu Aaron Hunt rozkopl kolenem. Okay. Si, pamatují si na to? Jo, jasné. No, tak uh, on byl snad rok mimo, nebo něco, nebo něco takového, jako fakt dlouho. Otázka hmm, otázka, že rozsahá tyto podobné věci, jo? No, jasně, to je potom jako druhá věc, no. To je, uvidí, uvidíme, snad se co nejdřív jako vrátí zpátky, no. Ale nevíš, to dobré včera, že vůbec. Ne, to vůbec ne, kámo, ale vůbec ne, no. Jo, takže a čo týká tej ponuky Juventusu, takže zjavně United ho chceli, nakonec podpisali Cavaniho, nevím, či Cavani a Jimenez zrovna typologicky sedia spolu. Uh, Morata, Jiménez, opäť, neviem, či to sa tam len tak strieľa tie ponuky na tých hráčov, ale je OK, opäť. <laughs> ja neviem, čo na to povedať. Jo. prostě, nevezmeme Jiménez a tak vezmeme Moratu. Hmm, to, to ja som z toho v píči. To <laughs> Jiménez nám bude trošku tak tvorí hru, bude sa sťahovať do hloubky jo, prostě bude si hrať takú ten svoj futbal. Ale keď nám je tak vezmeme prostě úplného na Moratu, čo nám tam bude hlavičkovat, vieš. Ne, asi. A v United, no, tak máme jako Chimeneze, že bude zleva, zleva Rashford. Na zpráva nemáme nikoho. Zpráva nemáme nikoho, tak vezmeme Chimeneze, který se stahuje jako na klas, jako falešná divítka, ale když nevíde, tak vememe Kaványho, aby jsme měli pořádního dokončovatele, který je úplně opačný typ jako on. Vůbec to nevadí a to je jako bomba takovýhle přemýšlení, jsem moc rád, že... Jsem se mohl zase rozčílit. A hlavně, dá, ano, tak dáme za něho 50 milionů, 29 roční nebo 28 roční no, Jasně. Budec, dáme za něho 50. Ideál. A co 50, tam se mluvilo o 90, kámo. Ne? ne, reálně u Chimenezu by se mluvilo o 90. To fakt, ale mě. Ne, však to se řešilo, že, že by měl stát jak Iguain, že jo? Já ti to, kámo, někde ještě najdu. Vole, já jsem chci, to, chci... Rám, Ne, fakt, počkej, já ti to najdu. Mě. Jak se řekne spekulace anglicky? Doromos. Tady. <laughs> Káma, to musí být nějaký úplný odpad, ne? No, je to Daily Mail, no. <laughs> okay. Podívej se, to rozklikni nadpis. No, no pojď. A to bylo do United, teda ne do Juventusu. Ale <laughs> nemusíš, jenom stačí nadpis, tam nemusíš číst celý článek. Jo, si vidím. Já ho taky nečet. The Mexican striker has been prolific in his two seasons. <laughs> <Král>. To <Toto> prostě. <laughs> Ale tady z toho, hej, to mě fakt jako vždycky úplně extrémně vytáčí. A to je zase, a já to říkám snad v každém podcastu, že bych si hrozně rád chtěl sednout s těma lidma, který jako přemýšleli nad těmahle přestupama, že no, potřebujeme útočníka, tak jako když nevyšel Chimenez, tak přijde Kavány, nebo když nevyšel Chimenez, tak přijde Morat. A já bych hrozně rád se s ním sedl a zajímal by mě ten, víš, jako myšlenkový pochod, prostě jak k tomuhle závěru dojdeš. Třeba, třeba zatím je něco, co nevidím, jako to se úplně může stát. Nevím všechno, ani, ani náhodou nevím všechno. Prostě častokrát v těch jako věcech samozřejmě udělám chybu, prostě nikdy nevím všechno, nikdo neví všechno ale mě by hrozně zajímal ten, ten myšlenkový pochod jako zatím, jak se k tomuhle prostě člověk může dostat. To, to je pro mě to naprosto fascinující. Si otvorí si statistiky, zjistit, že nějaký Chiménez ti pobehuje vol, že dal borec nás gol, tak ho chceš. To je prostě... Ko, mě to príde úplně řekal... primitivně, ale vážně mi to tak príde, že tak to funguje. Já si to nemám jinak vysvětlit. No asi jako jo, ale já, já jsem s toho úplně, já jsem to úplně hotový třeba, když takovýhle věci vidím vždycky, víš. A ještě, když je to nějaká spekulace, když dobrý, ty vl, jsou to média, víš, co jsou to novináři, známe novináře. Ty ti tam dají Neymara do nejlepší desítky, když hrál tři zápasy a z toho jedno bylo finále. A Ronaldo wingback. No, prostě no, ty krávo. Když ti novináři kámo jsou schopní zajebat Ronalda v 35 letech na levýho wingbacka kokot. To není možný úplně. Takže dobrý, novináři, ale nechám. Novináři si nechám, ať si dělají, co chtějí. To je jako jejich věc. Jako já jsem s nich hotový, ale to je jejich problém. Ale toho, co, co jako úplně jako si řeknu, víš, že novináři dobrý, ještě oni potřebují psát senzace dobrý, víš jak. Je to, je to prostě podobný jako YouTube. Prostě clickbaity, víš co ale že co se děje v těch fotbalových klubech, kde jako jim nejde o views, ale jde jim o výsledky, tak to absolutně nezvládám. To je, no, z toho jsem fakt vždycky úplně, že. A jenom ne, to prostě nemůže být přece pravda, to, to není možný. Ale je. Ach, Já jsem vždycky jak smutný na těch podcastech, tyhle. Když zjistím toto, no. No nic. Jdem na další téma. No, ale počkej, kámo, tam <laughs> úplně víš, co mě teďka vyskočilo? No? Že náhrada za Torrese, Andy Carroll. <laughs> <laughs> úplně, že... Ale přišel je, je Suárez, Přišel Já vím, já vím, já vím, já vím, ale že víš, prostě, že tak třeba Andy Carroll, ale dobré, už jdu dál, už jdu dál. A víš, a pak nevyšel Andy Carroll a, a tam, nevím, Goka nebo koho. <laughs> víš, že to jsou úplně, ale to je jedno. Seru na to jdu dál, že se budu zbytečně rozčilovat. Bentek jeho. No, Benteke přišel potom. Když zase nevyšel ten, víš, ten klasický útočník, tak zase zkusil nějaký velký hra Benteke. No. Jdem dál, jdem dál, už si pryč tady odsuč. Bývalý hráč Lestru v MMA, Marcin Vasiljevsky, vítěz Premier League, to je, nevím, že tam hrál. Před pár dny... No, já vím, já vím, ale nehrál skoro vůbec. To je ale... Tak. Před pár dny oznámil ukončení své fotbalové kariéry, nicméně řada sportovních fanoušků typuje, že se přesune do MMA. Polský obránce strávil na King Power Stadium 4 roky, v roce 2017 se ale vrátil zpátky do své rodné země a začal oblékat barvy vyslik Kr Krakov před pár týdny ale oficiálně oznámil ukončení své profesionální fotbalové kariéry. 40-letý Vasilievsky si v sezóně 2015-16, kdy lišky pod vedením Claudia Ranieriho vyhrály titul v Premier League, zahrál ve čtyřech zápasech. Pomohl také Lestru k výhře Championship v sezóně 2013-14, díky které se vrátil zpátky do Premier League. V kampani následující se objevil v 25 utkáních. Polák by byl během vítězné sezóny Lestru spíše náhradníkem, nebo Polák byl během vítězné sezóny Lestru spíše náhradníkem k defenzivní dvojici Wes Morgan a Robert Hutt. Nyní ale pověsil kopačky na hřebík a nezdá se však, že by se rozhodl pro poklidný život po fotbale. Je velkým fanouškem MMA a polský promotér tohoto bojového sportu Mateusz Borek se nechal slyšet, že bývalý obránce by se mohl v kleci objevit už velmi brzy. Borek řekl, vím, že Marcinova sportovní kariéra není u konce. Myslím si, že jedna z MMA organizací jej přesvědčí k tomu, aby vstoupil do klece. Vím, že to byl vždycky jeho sen. Vilko, nechám ti slovo, ty jsi větší odborník na MMA, než já určitě. Tak. Co ty si o tom myslíš, že Borek, co hrát fotbalem už 40, tak jestli bude někoho zbombit? <laughs> to je, nebo to nějako, nejako akože pripravoval v jeho kariére, akože hobby máme každý, vieš, možno on mal hobby, mm -hmm. jakože, sa byl, chodil možno do gymu, já ja neviem, možno, že fakt na to nejako pripravoval, asi úplne nebude taký, že tak teraz jsem začal v 40 jo, to by asi toho veľa nedosiahol, možno tam už nějaké ne, základy budú, ale prostě aj keď to bude organizácia, to prostě bude taká ta. nech sa že úplně amatérská úroveň, jo, ale Hmm. <laughs> nič to proste. To by mě hodně prekvapilo. To by Borec na sebe musel reálně nějak potajomky vieš, makať po noci, alebo ako vieš, že... Hmm. Inak si to neviem akože vysvetliť. Akože sa mohla to nejako pripravovať, možno ho to bavilo, tak akože OK, ale zase neverím tomu, že teraz jo, nějak urobit urobiť kariéru za koľko má pred sebou? 3 roky maximálne. Keď pozeráme se na tých hmm. zápasníkov v súčasnosti, tak 43 má Romero a ten se drží jakože na tope, ale zvyšok 38-39 s mi oči šampion, ale prostě aj v, aj v tom MMA, prostě na té úplně top-top úrovni UFC, prostě tak není zase až tak veľa těch 40-ročných borců, kteří by ještě boli v tope. Samozřejmě najdeme ich tam, mm. ale není ich až tak veľa. A prostě Borec hrá celý život fotbal, akože víte. To len tak, že jsou srandy, hmm. že dám si MMA zápas, že bol to môj scén, připravoval jsem se na to nějaký amatérský zápas, OK, ale... Tak on to může být styl jakoby mm, celebrity fight. No, něco také, vie, víš. Víš, že... že třeba s nějakým basketbalistou nebo něco jo, podobného. Jo, prostě úplně jen tak, že prostě lidi to bude zaujímať. Vie, ten, asi ten, yeah. Já si toho Marcina Vasilického pamětám jako takého trošičku nabombeného chlapca. Uhum, uhum, čiže možná jen tak, ale akože kariéru jakože určitě nejde robiť ani, ani nič podobné, ne, to určitě ne jo, ale keď si dáš jakože Marcin Vasilevský, jo, tak prostě víš, že prostě to je, je to blázon, prostě úplně vidíš jako na MMA stvorený prostě <laughs> keď na něho pozřeš, prostě zabiják <laughs> ale jo, kámo, ne. hrozný bomber na tej fotke, čo tu je kámo, tak jako s ním bych se nechtěl prát. no, no, tak jakože hrozný hrozný, to bo slova božek, no Bože, <laughs> To je, je v tom drese toho nějakého astelestru, kámo, úplně jakože nabitý, jakože klobuk dole, jakože asi ho to bavilo, ale uh -huh. taká asi sranda skoro z jeho strany, jako něčo, něco real. Uh -huh. Uh -huh. No uvidíme, ale jakože jsem na to zvědavej, no. Tak uh, Tim výzešel dělat uh, v wrestling, že jo? Ale tento to jako, že dělá jako relativně profi. A to? Kdo? Team tým Víze z Brem. Ah, si pamatuješ. Jasně, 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 A ten kámo, a to nebyl během kariéry nabouchaný, ale pa, jako chvilku po kariéře hrozný hovado. Si kámo do Google tým Víze. To odpadneš, jak je obrovský. Mhm. Mm jo. To je To je šílený. A on teďka děl, dělá právě, nevím, jestli to dělá ještě furt, ale myslím, že rok, dva zpátky dělal wrestling, no. Tak dělá wrestling, no, to je také vždycky Težže. také vtipné, když někdo pově. Jak to myslíš? Tak on, on je v tom VV, jakože dvojité V, dvojité ve VVA, alebo jako to WWE, alebo jak se to číta. No. Uh, a to je vlastně World Wrestling Entertainment. Jo, čiže to je iba show. Uh -huh, uh -huh. To je prostě ale tak to je jako vždycky show, ne? Nebo není? Jo, protože je to entertainment, víš, že to je také, je to prostě hrané, okay. je to prostě divadlo. Ale i tak, kámo, je to hraný, ale i tak tam dostávají bídu. Ako trošičku, ano, ale zase něj to... Jo, jakože... Hele, ne, jakože podle mě určitě to musí jako bolet. Jakože je to přehnaný, ale i tak to, kámo, musí jako bolet, že některé věci prostě nepřehraješ. Ako některé ne, ale když si všimneš ty skoky na tých borcov a tak, tak on vidí, že ten laket je prostě stěnánutý, alebo že prostě, ako ho jde No ho jako vám... stáhnuté jo, ale stejně, když na tebe dopadne, kámo. Ako dopadne, jo, ale věříš, prostě nikdy dostaneš takovou šupu, jako by si dostal v skutečnosti, že ty borce by tam že odpadávali. Kámo, keby na teba no, jasne, tak to z, jako z výšky borec skočí z napřed napřed, aká trafí, tak jako môže ísť do, do prdele doslova. Jo. No jasně, tak to je vidno, jo. že tam ten, ten materiál potně prostě je meký, že to prostě buchne, ale je to odpružené, je to prostě jo. tlmí to. Aj ty údery, keď si všimneš prostě, tak málo kedy on tam vidíš, že ho trafí tím spodkom, alebo ako víš, že prostě fakt je to hrané, jo, čiže. Ale zase musíš... No samozřejmě, musíš že je to hraný. Výš... Ale i tak to kámo podle musí bolet. Asi jo, a musíš samozřejmě sa aj vege jako musí musí být nějaká významná osobnost, jo, aby si to vyhrál celé a tak, čiže yeah. tam mali, mali dobrou kariéru, že prostě nějaký bývalý futbalista je do toho, tak to bylo super. Já nesledujem mm -hmm. ten World Wrestling Entertainment a například keď sa povie, jo, táto organizácia, tak napadne má úplně, že Ronda Rousey, která vlastně byla největší star v UFC, mm -hmm. největší ženská star v UFC, úplně, prostě to je Conor McGregor v ženské verzi. Okay. Prehrala dva zápasy, skončila kariéru, protože raz dostala jednu kopačku a potom ju ešte tiež zbombili riadne. Skončila UFC kariéru, mm. ale prostě ona bola tak obrovské meno, že prostě ty málo kedy vidíš, aby žena reálně bola hlavný zápas někého turnaja. Ale Ronda Rousey byla. Yeah. Ona mala okay. obrovské brutálne fakt meno. Tedy ona skončila v UFC, išla do té organizácie, protože tam ide o tu show a jde o to, aby tam boli známi ľudia, ale tie lidi, kteří baví a na kterých chce sledovať, Čiže Ronda Rousey išla. Za mě Conor úplně. Oni by ho úplně chceli do té organizácie, kámo. Jo, že by šel si tam robit do seba srandičky, toto všetko. To je tiež postava jako stvorená pre tento wrestling, entertainment, že to ano. A nejí na to moc malej? Ne, tak to je prostě jako, že je to show a keď si vezmeš teraz ako sa volal hmm, taký borec, čo robil právě ten, uh, jakože akože velká veľká v tom v wrestlingu, tak on šiel do UFC, ale kurník, šel a vypadlo mm -hmm. mi meno teraz. ale to by si to by si aj to by si určite počul, jakože poznal to meno. On tam mal asi on tam mal d, dva zápasy v UFCčku. Oba prehral mm -hmm. a volal se, ježiš, kdybyste mi věděli pomoct, pomoct, sí pomo, pomo, si, si nějaký si sa volal. Sina? on Sina? Ne, ne, ne. To je jako jediný asi který ho znám totiž. <laughs> jako wrestler. Kámo, jeho zápasy byly úplně o ničem, on tam byl iba C, uh, CM Punk. Tak to vůbec nevím. Kámo, CM Punk, jo, CM Punk, jo, CM Punk tak on je prostě Borec, který je tiež jakože maličký. Kolko má? Ok, není úplně mm -hmm. maličký, ale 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 těž robil vlastně to ten wrestling a potom šel vlastně do do UFCčka. Ale jako, tam nic nepředvědalo, když má dva zápasy, dva prehry a byla to úplně jakože hamba. Ale mm -hmm. ale išlo tak opačným smerom. Čiže těž Borec nebyl nějaký velký. Tu píše, že keď robil vlastně to MMA, tak byl vlastně o váze, váhe, mal 77 kg. je vlastně to je něco, co robí běžně Konor. No jasný, no. Čiže asi tak. A to ještě schazuje, takže by mohl mít i víc. 77 že? už byla ta váha, kterou jakože, jakože vážil. jo. Čiže reálně mal věci, ale váhu robil 77. Mm, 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 mm. Ok, poslední téma, co tam máme, tak je Inter Milano. Borussia Mönchengladbach si brousí zuby na překvapivý postup do osmi finály ligy Po jo to je zase tvoje ty vole je to moje a vlastně streamujeme to zajtra respektive jsme to streamovali asi včera alebo před včerom čiže yes. zřejmě je už aj Inter možno aj z von čiže asi to nějak rozoberať nemá <laughs> asi nějaký význam to je pravda, to je pravda protože my to nahráváme v pondělí večer je teďka jo. nějakých půl desátý večer pondělí a vlastně zítra v úterý se na to budeme dívat a budeme to streamovat, takže, takže uvidíme. No. Mm, ale zjavně je tam šance, že vlastně ten Gladbach, ten Inter porazí a půjde právě Gladbach s Realom ďalej, kdežto Inter půjde z kola von. Možno trošičku strata, mm -hmm. strata aj na financiách, určitě obrovská, ale zas na druhou stranu tomu výsledku v série, aby to skrz tu koronu, kterou prostě stále ten tým trpí, skrz ty zranění, kterými Inter trpí, a skrz kvalitu, respektíve mm. nekvalitu na lavičke, by to mohlo byť pre Inter aj plusom. Áno, peniaze sa stratia yeah. obrovské aj všetko, ale možno ten lepší výsledok práve v tej práve v tej série, aby mohl být na dosah. Nehovorím o tom, že Inter půjde do Európskej ligy, tam sa nějaké prachy dajú zarobiť. Áno, nie je to prostě Liga mm. majstrov, ja som myslím, že je to nejaký polovica alebo koľko, ale je to aspoň niečo, a vie se sústrediť mm. primárně primárne práve na tu série A, kde prostě Inter, aj keď možno nemajú optimálny úvod do sezóny, ale tak stále sa o to vedia pobiť. Stále je to podľa mňa otvorené. Ak sa pozrieme na tu tabulku série A, tak koľko budú strácať na, ten, na to 6-7 bodov? Hm 5 to je. No, ako to zase není až tak veľa, jo. No určitě se s tím dá hýbat. dá se s tím hýbat, jak by nebudu. Mimochodem, teď pozerám Flashcore a Lester prohrál s Fulhamem a to jen ozrkadluje to, co jsme rozprávali, že ten Lester fakt nehraje dobře. Jo. Keď s Fulhamem, tak je to úplně konec. Tak je to jakože hrozně <laughs> konec. Schválím tak výsledky, to tam dával góly. Lukman a Kavajero a za Lester dával Harvey Barnes. Okay. No, tak aspoň vieme, že Mimochodom, Madison opět práve krídlo. Alebo ľavé. <laughs> super super nápad, no, díky moc. Si tak. Je nejlepší, když jsou nejlepšího hráče, nebo druhého nejlepšího hráče, hodíš mimo post, to je ideální scénář. Super. No, asi to ukončíme, ne? <laughs> jo, Madisonom na pravém krídle to můžeme ukončit. <laughs> Přesně tak, děkujeme, za to, že Medizna můžeme vidět na pravém křídle a je to jisté. doufáme, že předežené Van de a na pravém křídle bude to souboj dvou pravých závodníků napravo. No, každopádně, díky, kdo jste dokoukali tenhle podcast, podívejte se na to video s Bestem. Do popisku bych ho rád dal zapomenu na to, takže ho najdete Maradona Good, Pele veter George Best, mrkněte na to. A pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čauko.